jste měla takový asi hodně dlouhý uši. No. Tohle to je plemeno koně, který to jsou takový ty malý plemena koní, které jsou nepřeberné množství. Je to i hucul, no. Je to plemeno i hucul. Tak tohle není čistý, protože tohle jsme od někoho koupili jako pracovního koně starého a prostě je to něco, no. Ale je to i hucul. Jestliže někdo budete psát třeba příběhy ze severu, jo, tak tam vikingové a podobní jiní používali zhruba asi takhle velký koně přibližně. Islandské pony, Connemara pony třeba z Irska, nebo různý Welsh pony a tak podobně. To je všecko zhruba přibližně asi takhle velký. Plus, minus, dejme tomu nějakých tak maximálně tak 10 cm, víc to nebude. Jako jo. Ukážeme ještě jiná plemena. Ale ono, když se to vezme, tak ono těch 8-10 cm, když jsou dneska westernový koně nebo ty americký, tak ty jsou tak takhle veliký. No, takhle prťavý teda. Takhle. Přesně takhle v podstatě, nebo téměř takhle byly velký i ty americký koně mustangové a podobně. To vlastně nebylo o moc větší. Jo, pak si tam samozřejmě do Ameriky začali dovážet různý koně z Evropy, ale to, co vlastně vzniklo v té Americe tím, jak je tam Španělům prchly ty různý koně a nakřížilo se to pak mezi sebou, tak to bylo zhruba přibližně takhle velký, o něco malinko možná větší, ale o moc zase ne, nebyly to žádný obludy 180 kohoutky. No, takže já předám slovo. Toho popisu té police nebo v tom textu až tak moc nevyužijete, jo, ale tak kromě těch běžných věcí, které každý pozná, jako ty uši, oči a nos, kterému se říká nozdry, tak je důležité spíš vědět, že ten jezdec, to je prostě normálně hřbet, na čem sedí. To, co má kůň vzadu, není zadek, ale říká se tomu záč. A to, kam vždycky směju, když ty lidi říkají, že ten jezdec zabodnul ty ostruhy do těch slabin, tak ty slabiny jsou tohle. Kam teda jezdec tu nohu zabodne fakt hodně obtížně. Jo, takže tam jako to fakt moc nejde. Jinak to plece, břicho, no, jako to si myslím, že ten popis až tak člověk asi úplně nevyužije. Možná, že by využili, kdyby se mohli podívat na kopyto, na nohu. Háček. Hlavně popis tý nohy, protože je trošku odlišná od lidský. No, hlavně důležitý vědět, že tohle je jakoby ruka, takže tak. Je problém, když třeba i taková trošku laická, jakoby laickou odborná veřejnost říká, že ten kluk se bouchnul do kolena a myslí tohle, jo. Tak to není koleno. Důležitý vědět, že ten kuň má ty klouby, tady to o něco vejš, to znamená, koleno je tady a tady je loket. Tady to je vlastně jakoby zápěstí a zánartí, no, ale zatímco tenhle kloub má takový jakoby normálně hezký český název hlezno, tak ten na té přední noze žádný hezký český název nemá, to mu se říká karpální kloub, no. Ale je to takový ten kloub, na který ten kuň, když zakopne, tak si klekne, tak to si vlastně klekne na tyhle klouby. A potom Konan udeřil koně do karpálního kloubu. No, to jsem měl poetiku. To jsem se nemá volný název český. Lepší se tomu vyhnout. Tak. No, kopyto je strašně důležitý pro toho hrdinu, protože do toho kopyta se samozřejmě může, ten kuň se ho může naříznout, může se tam šlápnout na kámen, může se ho zranit. A v tu chvíli dojezdil, takže je to pro něj dost důležitý. To kopyto se vlastně musí udržovat v čistotě. Takže já vám tak ukážu zevnitř. A samozřejmě pokud ten váš hlavní hrdina jako běhá s tím koněm často, tak samozřejmě logicky se ty kopyta kovou, protože ta ochrana je pak hrozně důležitá. No, kopyto má takový základní části, jsou takovýhle ta střelka vlastně. A
To jsou takové tři části, tady, které se jakoby čistí, udržují v té čistotě. A jsou to takové jakoby měkčí části, kam když se ten, když ten kámen jako bodne a způsobí nějaký neštěstí, tak je to samozřejmě v téhle oblasti. Ta kopitní stěna samozřejmě je taky náchylná, ale tak celkem to už by opravdu musel hodně být. Jinak ten kůň nemusí na ten kámen šlápnout, on si kolikrát zraní celkem ochotně sám, protože si jakoby touhle částí nohy šlápne sem a jo, prostě třeba, když běží rychle, nebo je mladý, nebo je nemotorný, tak si udělá třeba zášlap. Stejně tak může zase jiný kůň tomu koni šlápnout na ty patky vzadu, to je taky celkem jakoby častý. Asi nejčastější, když zranění, když by ten jezdec s tím koním jako běžel nějakým těžkým terénem nebo od někud někam skočil, tak kromě těch kopyt je asi nejvíc náchylná šlacha. Tady má vlastně kůň takový ty šlachy těch hlubokých a povrchových ohybačů, na té zadní noze je to samý. Takže tam jakoby to zranění, že ta šlacha se poškodí, až třeba přetrhne, tak to je taky celkem častý, no, to by se mu mohlo stát. Dlouho by se taková šlacha léčila? No, když je jenom namožená, když tak jako jenom trošku oteklá, tak týden, dva, pokud dojde k ruptuře a udělá se takový ten oblouček, tak měsíce, no. Ale tak záleží na tom využití, že jo, toho koně. A když praskne, tak je to hotový. Tak, no, že... To prostě bude se léčit k lidem, no. Prostě ve chvíli, kdy napíšete, že ten kůň teda opravdu má nějak něco se šlachou, tak skutečně není možný, aby za dva dny na něj hrdina sedl a zase jel dál, jako prostě vlastně to nejde. No obvykle, když má ten kůň něco s nohama, tak je to celku potřeba hrdina novýho koně, no. Jako celkem moc se řešení, jako to moc nemá, no. Nějaký velký. To celkem dost dojezdil. A nebo sousedne ve vesnice a bude se rodisovat. Koně se můžou dost často ubezdušit sami sebe tím, co se žerou. No, bo vůbec je potřeba, ten, jakoby, když ten hrdina s tím koněm další dobu jede, potřeba, že ten kůň musí jíst teda a pít. celkem toho sní a vypije opravdu hodně. Takže běžně těch 20-30 litrů, když je horko, větší kůň, malej samozřejmě trošku míň. Toho krmení záleží zase, jak moc je aktivně využívaný. Někomu stačí pastva, sportovní koně žerou třeba 5-6-8 kg jádra, záleží prostě na tom využití. V každém případě koně jsou na žrádlo docela citlivý a celkem mají ten tu břišní dutinu, teda prostě ten střevní aparát takový hodně háklivý. Takže poměrně docela, asi jako kromě těch nohou a nějakých zranění, že někdo toho koně sekne, bodne a podobně, nebo spadne a zlomí si vás, jo, tak jakoby nejčastější jsou koliky, což je prostě jakoby souhrnej název pro všechny bolesti břiše. A nejčastější příčinou je prostě, že ten kůň sní větší množství něčeho, co nemá. Takže buď může mít plynovou koliku, nebo může být ucpanej. No jasně, no, anebo prostě dojde k ucpání, že prostě jaksi neodchází za den, co by mělo. Kůň na rozdíl od ostatních zvířat a člověka kůň nemůže zvracet. No, ve chvíli, když někdo řekne, viděl jsem koně blej, tak ho patrně viděl ve chvíli, kdy ten kůň umíral. Jo, protože kůň to skutečně, on není schopnej technicky prostě to udělat tak, aby vyzvrátil třeba něco špatného, co sně. Pes, kočka, ty to udělají zcela běžně. Lidí jsme už viděli mnoho, sami jsme si to zkusili mockrát. A tam to jde celkem u některých snadno, u některých s obtížemi, u koně to nejde vůbec. Jak, když má málo vody, tak může mít i močovou koliku. No určitě kolik je hodně, ale prostě já se kápí nejčastější samozřejmě. Jenom ze žrádla. Jak by vydržel dlouho kuň bez vody? No jak kerej. No jasně, no já vím, že jako... Jako hodiny, no. Jsou jako určitě jsou to spíš hodiny, ne dny. No. A chalové vydržejí dny bez vody, protože to jsou pouštní koně, který s vodou hospodaří jinak. Kucul tolik ne, že jo. Ten... Ono tak jako záleží, že jo, co ten kůň dělá bez té vody. Když to bude taky stát na pastvě, tak ta spotřeba den není taková, jo. Ale je v chladným počasí. Zimě, když je sní a nepije, tak dostane močovou koliku, protože ten sníh tomu ublíží.
No jasně, no. A to je to vždycky různý, no. Některým to požerou sníh a využijou si ho, někdo ne, no. Jako spisovatel bych do toho nezabředával. No přesně, právě jako bych to ani moc nevyšlo, protože je to strašně individuální. V každém případě prostě moc bych to jakoby, to v tu chvíli, když člověk napíše ten vydržel den bez vody, to musí vysvětlit, takže to bych to vůbec prostě... Aspoň jednou, dvakrát denně se prostě musí napít. To bych to nechala takhle. Dobře, když jsme u toho, tak řekněme, stává se hrdina, jde pouští, se sedne z koně, aby ho nezatížil, takže hrdina se nějakým způsobem plazí přes tu poušť, táhne sebou toho koně. Jak dlouho to asi takhle v tomhle tandemu vydrží? No, díl jak den určitě ne. To je otázka hodin, prostě. Jo, určitě. Tam jako zase na tu poušť opravdu nepojede zmuculem nebo teplokrevníka nebo tak, že když bude na poušti, tak logicky bude mít nějaký koně z místních zdrojů, bude mít nějakého Achala Araba nebo něco podobného. No, jestli jste viděli ten film, takový ten úžasný, jak on běží s tím paintem přes tu kolou. No, ten kůň vydrží normálně i oštěp, jako když ho protkne, no to fakt nemělo chybu. No, jasně, no. Počítat s Viggem Mortensenem, no, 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 ten závod. Ale všichni ostatní koně tam byli jako opravdu ty, co tak běžně po té poušti běhají. Ale ani ty samozřejmě jako to nevydrží dlouho, prostě to. To je jako by to nejde, no. Já se ptám z toho důvodu, že to je dost častý jako téma. Zásadně bych řekl, že spíš dřív padne ten kůň, než chcipne ten člověk. No, tak to je jasný. To určitě. Ty lidi vydržejí díl bez té vody. Opravdu na ty trávicí obtíže hrozně citlivý. A ono to nemusí být nic tak drastického, že ten kůň tak jako povíce tak moc ne, ale tak v realitě se stane, že se uteče a sežrá na dalších několik týdnů, jako jo. Nebo prostě ožere nějakou kytku, která je jedovatá, ale ono úplně stačí, jsou koně, který citliví, že stačí, že změna počasí, nebo přijde bouřka, nebo prostě na koliku stačí jenom stres, že přijedou na závody, dostanou stres, nebo na závody, ale prostě přiženou se nějaký útočníci zahrad, by začnou tam dělat trakt, koně dostane stres. Jo, prostě i ten stres jako takovej může způsobit koně koliku, oni jsou opravdu na ty obtíže toho trávicího aparátu hrozně háklivý. Dobře, takže hrdina radši, aby chodil pěšky. No, je to celkem bezpečnější. Stává se hodně často a stává se to opravdu často, když koně se v nestřeženém okamžiku nabourají třeba do bedny s ovsem, tak ty koně prostě se futrujou dokavať můžou a potom kcípnou. Ale to je oni skrývý. V tomhle tom nemají, oni jsou jako alkoholik, když se po dlouhý době jako dostane pes ke chlastu, jo. Tak si to prostě do té hlavy leje furt, dokávat může, a oni dělají přesně to samý. No a potom ty koně skutečně hynou, není to pěkný pohled a v zásadě téměř jim není pomoci. Jako no a když jsme takhle u toho, že ten koně jakoby sežere, co nemá, nebo tam se nabourá do nějaký bedny sežrádlem, tak ještě docela často bývá, on se otráví a ono se tomu tak jako přeneseně říká schvácení kopyt, ačkoliv teda ty kopyta, bylo to poškození ty kopytní kosti až jako poslední, ale je to vlastně otrava bílkovinama nebo přehnaným množstvím bílkovin. A ten koň prostě v tu chvíli jakoby nemůže používat pohybový aparát, většinou dojde k metabolickým obtížím a je to taky takový jako celkem. Kůň se může schvátit, když má čerstvé udělané korektury a půjde, já nevím, 4 hodiny, tak se může schvátit. No jasně, taky. Prostě samozřejmě... Počkat, co je to korektury u koně? Uprava kopyta. Super. No tak jsem říkala, prostě ty kopyta, takhle ten kůň, když je bosej, může chodit po trávě, může sem tam na nějaký pevný povrch, jestli ten... A může jít na procházku, jo, v klidu. Ale dřív normálně podkovy nebyly, dejme tomu Řecko, Egypt, zajdeme. Taky měli velkou spotřebu koní. No, tak to je jasný, že jo, ale jako jinak podkovy jsou mě už jakoby opravdu někde, z dávno věku, jako je to opravdu hodně starý vynález, ty podkovy, jako není to nic nového. Teďka jsem četla právě povídku, kde absolutně ze starého Řecka a tam absolutně koně nebyly podkovaní. Nebo když si vezmeme stáda. Ale musíme mít rozumně. Jako divoké stáda, ty taky nejsou podkovaní. A ty, podkovaní. Ty nenosej zátěž zase. No. Zátěž a podklad, jo, je důležitá. Fakt je, že my jsme jezdili 6-denní vandry na koních. Ty koně byly bosí všichni. Zátěž nesli, teda tam byli lidi, kteří měli okolo metráku. Byly to všechno huculové, ty koně. Ale jezdili jsme, opravdu jsme se vyhejbali, jsme se pokud možno silnicím. No, tak tehdy jsem něco když se šlo po silnici, no tak jsme se sedávali, když to bylo v nějaké delší úsek, když jsme šli 50 metrů, tak ne, samozřejmě. Jako no. Ale tak jsme se sedli, ty koně jsme normálně vedli, ale jinak potom v terénu jim to nevadilo. Tam to bylo prostě v pohodě. A když se
kouknete, tady je takový příklad, že jakoby má všechny nohy černý, jo. Když máte koně, má nějakou nohu bílou, tak ta noha jako jakýkoliv bílý kopyto je mnohem háklivější. Ta rohovina je měkčí. Je měkčí a mnohem je to víc citlivější právě na různý kamenitý povrchy. Ono stačí, když ten kůň je čerstvě po té úpravě těch kopyt, korekturách. Petře, mohl by si ukázat vercajk? To již. Jako ne svůj, ale musím jen kopytní sutra. Taky hned. Ale prostě jako musí to ten člověk. Proto třeba dneska je takový moderní vynález botičky pro koně, což jsou takový různý plastový, kožený, různě vynálezy, ale to je opravdu, když ten kůň jde pomalu. Člověk jde někam na výšku, na vandr a bude vědět, že půjde po nějakých šutrech, tak mu nasadí botičku. Není to na rychlou jízdu. A navíc hucul je na to zvyklý, protože je z Karpat. No určitě, jsou přesně plemena, kdybyste to nasadili horský na koně, no. To samý udělali s plnokrevníkem z dostihu, no tak po 50 metrech už dlouhá a nese toho na zádech. Tak jo, prosím tě, že zpátky. No. Nemožný koně zlikvidovat, nemožný cukrem třeba? Jo. Dojde k perforaci střev a kůň umře. Ale musí ho být hodně. Stačí kilo cukru. Ničem a zločinem to už udělá. Stačí kilo cukru. Naše koně nejsou vůbec zvyklí na cukr, takže ty ho nežerou. No, tohle je fakt, že dneska totiž tak jako tolik pochoutek a jinak už se od nich ustupuje, ale tak dřív samozřejmě byl ten cukr, každý si furt nosil cukr ke koním a... Udělat koní dobře, jak mu dejte buď to třeba mrkev, anebo nějaký jabko, nebo třeba tvrdý chleba. Ale tvrdý teda, ne měkej čerstvý z pekárny, to by bylo dost špatně. To by byla kolika. Schvácení k tomu. Ty kopyta se upravujou, tohle to jsou takzvané kopytní nože. Na každou ruku je jeden. Nebo je obou stranej. No. To znamená, tenhle ten je na levou ruku. Můžete vzít třeba i na pravou, teda, ale to už... Ono, jak tím pracuješ, když to otáčí. Štencel to bere a i takhle. A většinou v těch úplně klasických sadách bývaly dva, jeden na levou, jeden na pravou. No, pravý. Potom se to takhle seřízne, těmahle těma kleštěma se vlastně voštípe to kopyto, potom kopytní stěna, ty přerostlý části, které tam jsou, protože oni pak mají sklony, když je to hodně přerostlý, tam to začne praskat. Jo. No, mají oštípaný ty kopyta takový zvolávaný. A proto taky třeba koním se potom třeba ty kopyta mažou všelijak, když jsou hodně suchý a to, aby to právě neprasklo. To je jako když máte suchou kůži na sobě, když vám začnou praskat paty, že jo. Máte suchý paty, tak to docela slušně bolí a blbě se chodí. Jo, tam je to něco podobného. A finální úprava? Tímhle tím se to. Pilníček na nechty. Vaštípe, takový pilníček na nechty, kterým se to začistí. Obou strany. Potom nemáš tu třeba hřebík podkovářský nějaký. Člověče, to nemám. Asi nemáš. Já to nekovu, tak ne. Mám podkovy, ale... Podkovy se přibíjejí podkovářskýma hřebíkama, který se... Já mám vlastně starý podkovy s hřebíkama. Obdélníkový. Ty jsou obdélníkový, ten hřebík není kulatý, jako je normální hřebík, ale je vykovaný. Vlastně jakoby do obdélníku má kovou obdélníkovou hlavičku. Normálně se to probije skrz podkovu, kopyto, vyleze to nahoru, udělá to tam nějaký přesah, štípne se to a pak se to vlastně jakoby zahne na to kopyto, se to natluče. Je docela problém, když kůň je okovaný a ztratí vám jednu podkovu, tak je to problém, protože ono začne kulhat. Jo? Pak se musí sundat i ta druhá podkova na té druhé noze. No zase prostě jako hrdina nemůže jet dlouho nos. Jako může jet na třech podkovách, ale tak třeba 20 km po něčem někým, ale nesmí jet dlouho. Jak pojede dlouho, tak no, je tam ježota. No. Je lepší, ta podkova se dá sundat i bez potřebného nářadí. No takhle vypadají vlastně, takhle to je zakovaná podkova, čili vidíte, že tadyhle ty hlavičky nevyčuhujou. Takhle se to dá na toho koně. Teda, až by měl větší, takhle se to dá a ty hřebíky se vlastně odsaď tlučou, prolezou tudy a vylezou tady ven. Jo. Jo, takhle se to vlastně, takhle to vyleze tady ven a tady se uštípou, aby se samozřejmě nezradil. Vohnou se a uštíp. To ještě není vidět, že jsou vohnutí ještě. A vidíte, že jsou obdélníkový, že to nejsou kulatý hřebíky. Jsem četla, že jsou různé druhy podkovy, jak tloušťkou, tak i... To jo, no, jasně, ale takhle pro tu
Největší rozdíl je asi mezi podkovama normálního koně a třeba chladnokrevníka, protože ten tam má samozřejmě takový ty štolmy prostě o zuby, aby někde neuklouz, ale tak celkem doufám, že polokrevní koně mají, jsou dneska už jsou i moderní materiály, že už se nepoužívá kov, existují i takový speciální plasty. Hliníkový s gumou, plastový. Jako myslím si, že to pro využití té povíce zase není až tak. No, tam ty hliníkový s gumou a plastový nebudou. To tak úplně. Ne, ale dělají se, že vyrábí se, dělají, se hodně používají. Někdo musí tady například ze současnosti něco psát. Samozřejmě s tou, jako, tím to podkou taky jako je docela blbý, když vám teď šlápne na nohu. Jo, to je příjemný. Jako, a zvláště, když je těžký a nechce uhnout. A zvláště, když tam není hlína. I bez té podkovy vám můžou celkem snadno slíst nechty na nohou, když se ten kůň na té noze trošku otočí. On to vlastně necítí, přesně, on si to neuvědomuje. On je překvapen, proč do něj bušíte. Jo, jemu je to celkem šumák a vy se tam, on vám stojí na té noze a celkem spokojeně tam něco přežvikuje a vy se ho marně snažíte z té nohy dostat a různě tam říkáte všelijaký slova a tak podobně. Jo, takže... Kouzelné koňské slovo. Uhní se nefunguje. Jinak koně, prosím vás, koně jako málo kdy, samozřejmě podaří se vycvičit koně i na hlasový povely, to je pravda. Ale spíš to jsou tažní koně. Prosím vás, nikdy nepište, když jede jezdec na koni a chce zastavit, takže mu říká prr. Opravdu ne. To se používá výrazně. Dělají to samozřejmě, jako když někdo jede na kočáru. Jo, kočín, tak ten jo, ten tak. Koně v zápřahu, ano. Jo, ten jo, ale jinak Jezdec na koni, jezdec na koni nedrží opravdu, neříká. Ano, ano, to ano, tady ty slova jo, jako zastav hajzla podobně, to ano. Ale... On se na to stejně vykašle jako jo. Nám se stalo, jeli jsme s nějakýma doktorama z ministerstva zdravotnictví ze Zmrzlíku na Karlštejn. To byly lidi, kteří v životě neseděli na koni a podjížděli jsme nějakou takovou převislou větev a všem jsme říkali, musíte se nahnout dopředu, hodně se položit tomu koni na tu šíji a krásně to podjedete. Ne, jeden pan docent se zaklonil. A protože měl sedlo typu McClellan, které má vysokou zadní rozsochu a byl borec tak okolo 60, tak už se nevohnul těma zádama, že se začal lámat přes to sedlo, pak se chytil tý větve, jak ten kůň od tou větví pojížděl a řval na toho koně, stůj, koni stůj. Samozřejmě kůň je stádní zvíře, ten šel naprosto tupě za těma ostatníma. Takže potom pan docent zůstal vyset na tý větvi, takhle křečovitě se tam držel. Tak jsme zastavili, slezli jsme, sundali jsme pana docenta z větve, ale zase jsme ho naimplantovali zpátky na toho koně a jo, se dál, jako jo. Takže opravdu nahlasové povely typu stůj, nebo tak nějak, opravdu ten kůň vám reagovat ale nebude. Záleží, co, samozřejmě člověk používá ty hlasové povely, jo, většinou jako zmisté, nebo vypadní, nebo majznutě a tak, jako. Ale on většinou tom kůň slyší ten tón. Je úplně jedno, co řeknete, protože když zavlíte tím tónem a úplně jedno ta výhruška, jak zněla, tak v jakým jazyce, tak on to pozná. Ale líp třeba funguje, to používáme, třeba hodně se to používá v dostizích, že oni na ty koně pískají. Že na určitý pískání ten kůň třeba zpomalí, na zpomalení, teda na utíkání ne, to utíkání je rychle sami, jo. Ale na to zpomalení třeba to pískání se dá používat. Ale zase se to musí ten kůň vlastně naučit. Kůň se dá opravdu naučit na ledacos, on se dá naučit v podstatě i na ty hlasové povely, které se pak řeknou určitým tónem. Tažný koně určitě, sám jsem to viděl na vlastní oči, kdy klub šel 10 metrů za nima, akorát na ně zval. Jo, a oni měli za sebou obrovskou kládu zapřeženou a normálně s ní takhle kličkovali mezi stromama, podle toho, jak on na ně volákal. Jde to. Jo, ale zase není to přirozený pro toho tak koně. Tak v těch filmech, jo, jak ten hrdina jako pískne a teď ten kůň běží ten kilometr k němu radostně a přiběhne k němu. To je takový jako... To ve hrách normálně pískne, jako už vyběhne. Já už ale není to úplně reálný. Jako. Takhle, jestliže to je hrdina, který opravdu stabilně... Oni jsou dva typy těch hrdinů. Jedni mají stabilně svého koně, který ho milujou, děsně se o něj starají. Ten kůň je schopnej bránit je vlastním tělem, já nevím před kým. Jo, tak tam by to patrně šlo. Jestli to je hrdina, který používá kteréhokoliv koně výhradně jako dopravní prostředek, tak, to není. Tak tam to prostě nefunguje.
Jo, když si sedne na úplně cizího koně, který ho v životě neviděl, tak si může tu hubu upískat a ten kůň maximálně přijde možná ze zvědavosti, aby se podíval, co se tam děje. Jako, jo. Ale taky důležité je si uvědomit, že ten kůň jako nemá ty city úplně takový, jako že by toho hrdinu miloval. Jo. Prostě ten, jako ten hrdina znamená jídlo, bezpečí a tady to. Takže ono to není až takový, jako prostě, že by tam běžel jakoby s láskou. Je potřeba, tak on je takový rozdíl v plemenu. No určitě, ano, některá plemena mají větší lásku k jídlu, ale je to, jo, je potřeba, jako ta, tak jako vysloveně ten cit tam tak moc jakoby zas až tak jakoby nefunguje. Já bych tam moje kočky jsou jenom kvůli jídlu se mnou. Já tě potkali, tak zeptal bych se, když tě potkali byli trošku jiný, mývali takový hranoly našroubovaný. No to jsou to, grify, to jsou těžký, jo. No, no. Tady jsou grify, tady je hmatec a to je pro koně do lesa nebo na tah. Aby měli, tohle to jsou, tenhle výstupek je tam, aby to drželo. Jasně, ale jak mu říká, terminologie. Čepka, no, čapka. No, jasně, čapkou do hlavy nazdar. Ano, ano, jo, to je na to, a na úder do hlavy. To asi jo, no. A ona ta podkova je dost těžká, že jo, tak jako třeba Lišenová, ono se s tím dá určitě zranit. Dá se tím, nebo hodit třeba. Dá se tím hodit, myslím, velmi úspěšně. Tohle je poloviční už v podstatě, na to sílu, jo. Protože už tady to je obroušený hodně. To je to dobývací kůň, co vrhá podkovy. Ale se mi hodili. Tak ono, ještě tak je. Tak kůň, to si poruky, abychom se nemusel. Já ještě teda napadlo, že ono je to chování ty kůň, když jsme na to narazili. Tak ty koně neúplně vždycky mají toho člověka rádi. Občas ho mají docela neradi, nebo ho třeba vůbec neznají. Tak jsem ještě chtěla, by bylo důležité vědět, jako třeba, kdy ten kůň je pro vás nebezpečný. Důležitý je, když toho koně tak moc neznáte, tak aby o vás věděl, jo? Že největší sraný přijde někdo za takhle plácne a pak ho seberou časem. A, takže on vás může kopnout, i když ho vás zná a vidí. Jo? Ale tak prostě, když vás ten kůň vidí zepředu, tak už přece jenom není z vás překvapený kůně zvíře, který reaguje jako docela na stres, tak jako panicky, někdo víc, někdo míň. A to kopnutí je taková nejběžnější obraná reakce. Tak je to zvíře, který bylo loveno. Tak, jo. Kope teda hodně dozadu, do boku, až tolik jako kráva ne, ale jsou výjimky. Nedá se na to spolíhat. Jsou výjimky. To, že kůň nemůže kopnout zadní nohou dopředu, je pověra. Může. Zažil jsem to. Hlavně ten kůň jako ve chvíli, kdy už něco nějak chce kopnout, tak on takhle nestojí, že by stál tohletou stranou. Částí těla úplně v klidu a tady tou kopal. On se tak vrní celý, že? Takže ono vůbec nevíte, z které strany to přijde. Ten kůň je pak v pohybu jakoby celý. No. Tohle je přesně teďka postoj uvolněného koně. Ano. To bude všechno jedno. On v podstatě spí. Jo. To máme velšáka, tak to může takhle uvolněně stát, že může projít a když prostě se mu něco nezdá, tak jenom vylítne noha a stojí dál. No to, no jedna to. Výjimky jsou vždycky. Prostě v každém případě je tam nebezpečno, tady u toho zadku prostě. To se dá určitě využít, že ten člověk takhle přijde a už je někde jinde. No. Ve chvíli, kdy lidi občas dělají to, že ty koně obcházejí takovým jako obloukem, to je dost nebezpečný, pokud ten oblouk není opravdu třeba 2 až 3 metrovej, protože no, ten kůň vás dosáhne. Když půjdete těsně za tím zadkem a ten kůň vykopne, tak on vás v podstatě jenom jakoby odstrčí. Jo? Tam není ta razance. Není ta razance. Když to, když vás opravdu trefí na tono. No, ale ono jako, tady vás odstrčí, tady je to nejhorší a tady už zase do vás jenom kukne, jo? Takže jako, je to důležitý. Oni dokážou neuvěřitelně rychle vyhodit několikrát za sebou. Ano. To je, jako člověk si říká, vyhodil jednou houby. A druhá věc je, že... To je hodně zemdrošené. A druhá věc je, že on je to malej kůň, ale i malej kůň vám vykopne třeba do téhle vejšky, jo, když chce. Ono jako ty nohy nejdou jenom dozadu, ale jdou i do vejšky, jo, když jako... Když jsem dostal naposled kopance od koně, tak jeden vyšel sem, druhý vyšel sem, třetí sem a čtvrtý sem. Jo, tak jsem se na zemi a nevěděl jsem, která bije. A před tebou. Královský kop. Že se dobrý čiže v těžké literatuře kůň se prostě najednou postaví, vyskočí a 4 kopytama takhle udělá, dá se na rychlý útěk, aby zachránil svého pána. To je velká. Můžeš mi to ukázat? To je hodně velká. To je se pro naše dvě manévr, ne? No jasně. Jo,
To byl snad letající. To byl nějakým kresleným, ne? Ne, já jsem prostě měl takový dělá. Samozřejmě napouval, samozřejmě jako ta španělská škola učí ty koně, učí ty výskoků a oni přitom, nevím, já už teď nějak moc se to jmenuje, že existují ty výskoky, při kterých oni kopnou zadníma. Ale určitě nevšimáš trma. Jako furt ten kůň musí aspoň na dvou chlohách mít nějakou stabilitu. Ale dovede velice rychle střídat přední a zadní. Viděl jsem koně, který dokázal kopnout, i když stál na jedné noze. Teda. Jo, to jsem viděl. Ale... teda. Ale... ale musí jít v pohybu. Přesně, musí být pod sedlem. Když skáče ten kůň a vidím někdy ty fotky naše, tak jako ano, on nemá žádnou nohu dole ten kůň. Takže samozřejmě, ale musí být v pohybu, musí jako tak energie jakoby jít nějak, jo, ale... Takhle z místa to neumí. No. No a teď jsme teda u toho zadku, tak on ten kůň má nebezpečný předek. Nějaký dobrovolník třeba. Oni koně kopou i přední nohou. Když se jim třeba něco tady nelíbí, tak oni dovolíš, vezmou tu přední nohu a takhle hrábnou. To, když tam zrovna v tu chvíli jste, tak taky není nic moc jako bezvadního. A jsou koně, který samozřejmě hrábnou takhle a jsou koně, který se jakoby postaví na zadní a hrábnou taky. A takhle vysoko? Ano, no, někteří víš, někteří mí. A takže i zepředu, takže jakoby nejbezpečnější pozice u koně tady. Jo, že vidíte hlavu, jste z boku u nohu a zadek je dost daleko. Jo, pokud se zrovna nerozhodne, že se otočí a že si kousne. Ale to kousnutí zdaleka není. Jednak to člověk na tom koni vidí, že ten kůň udělá tohle. Bude takový hodný. Že udělá jakože a už se ksichtí a tváří se tak jako... A hlavně tak jako tam bouknete, dáte něco, ale... To kopita, to je mnohem větší síla a razance. A ublíží tomu člověku to kousnutí, tyjo, jako vznikne nějaká modřina, ale není no, to tak nic jako... Fakt je, že kamarádku kousnul kuň do prsou a dost se jí to nelíbí. Je fakt potřeba, no, člověk musí být fakt takový jako šestý oko vzadu, jo, prostě furt sledovat, co ten kuň jakoby dělá. Protože zepředu ten kuň vlastně může buď teda se bránit tím, že hrábne, ale i když by třeba na něj běžel pes, jo, tak on se samozřejmě postaví na ty zadní a jde těma předníma kopitama, a nebo samozřejmě těma zubama. Není dobrý takhle, není dobrý se u těch koní vyloženě nějak panicky bát, to je nesmysl. Ale je dobrý, bejt ve střehu, protože on vám může ublížit, aniž by chtěl ublížit vám, on se může čehokoliv leknout. No, a koně se občas lekají naprosto neuvěřitelných věcí. Třeba i golitovýho pitliku. No. A on se prostě lekne a reaguje tak, jak je zvyklý. A v tu chvíli ho nezajímá absolutně, že vy tam zrovna stojíte. On vás prostě srazí, přejde přes vás úplně klidně a bude si po svých jako... Jo, a ještě když jsme tady u těch věcí, co jsou nebezpečný, tak on ten ocas vypadá jako takhle v pohodě, jak takhle vysí, jo. Ale když mám takhle v létě ten kůň třeba švihá po moutách, tak dostat tím ocasem do očí nebo do obličeje, tak je celkem docela jako nic moc. Ty jako. Hrubý a opravdu nic jo. Moc. No. A u krávy je to ještě horší. Skutečně jako hodně se dá poznat podle těch uší koňských, ve chvíli, kdy ten kůň ty uši takhle sklopí dozadu. Tak zamýšlí nějakou si čárnu. Tak a ono, když se poznává někdo dozadu, on tak jako buď spí, nebo vás poslouchá, anebo se zlobí. Ono je těžký zjistit, kolik to přesně. Ale přesně ono, jakoby, ty uši se nedají oddálit od zbytku těla. Takže v tom kontextu celého těla, to, jak se ten kuň tváří, samozřejmě je poznat, co to přesně jakoby znamená. Když dá uši dozadu a takhle natáhne hlavu, tak je raštovaný. Ve chvíli, kdy ten kuň třeba, oni je hodně dávají i dopředu, a to je známka toho, že je něco zaujalo, že něco zkoumají, nejsou si třeba něčím jistý, jo. Je to takový jako... A nebo když žerou, tak je dají takhle, to je známka toho, že tady vypadá tak krála, to znamená, že jako spějí, půjčeme na tý pastvě. To je taková pozice jako odpočinku jako na prostě. Kůň dokáže spát, nebo hodně koní spí ve stoje, oni si k tomu vlastně nelehají. Jo, většinou si lehají spíš mladší koně než starší. Starší už mají takový pocit, že by nemuseli vstát třeba, tak to... Tak jako mají ty klouby jako časem každý člověk, takže ano. To střídání poloh není úplně optimální. Ale není pravda, že kůň spíš výhradně stoje teda, no. Kůň si normálně lehnou. Ne, výhradně ne, lehnou si samozřejmě. Rádi se koně... Ale už jsem četla takhle názory, že prostě kůň jedině ve stoje spí. Ne, když mají... Ono je to příjemný, že svítí třeba to sluníčko, ne takový to ranní nebo večerně příjemně, nebo mají nějakou trávu, to oni si rádi lehnou. Hodně často se koně válej, když je kůň spocenej třeba, a odsedláte ho. Někdy ho ani nemusíte odsedlávat. Je to lepší.
Tak ten kůň prostě se začne válet v té trávě, někdy se velmi rádi se válejí třeba v blátě, nebo v písku, v takovýchhle věcech. Když se vyválí v blátě, tak pak to čistit, to je teda zážitečný, jako jo. To uvidíme vzadu. A dělají to hodně, když jsou třeba po delší jízdě, jsou opravdu spocený, splavený, vy je odsedláte a pustíte je třeba do výběhu nebo na nějakou pastvu nebo co. Ten většina těch koní se opravdu vyválí. No, to tak 20 sekund, to trvá. No, je to taková hygiena toho koně. A je to tam teda. Tak když teda koní spí v leže, v jaký poloze leží? Na boku. No, oni kolikrát jako leží a žerou, že tak jako jak pes teoreticky, že tak jako si okusuje. Někdy je to takový děsivý, že člověk přijde k tomu výběhu, oni tam leží na boku ještě děkuju. No, kolikrát člověk běží a oni se prostě jenom relaxuje. No. Ale jako často prostě, pokud to není úplný spánek, mají úplný klid, tak mají tu ten krk a hlavu nahoře. Tak jako třeba klimbaj mají opřenou jakoby hubu o zem, ale jsou jakoby trošku, jako jak pes, no prostě. Zase se chovají jinak koně, který jsou ve stádě, protože jeden hlídá, ostatní spěj. A jiný, když tam sám, že, tak no. Dává pozor sám. Potom kůň je samozřejmě stádní zvíře, jako jo, výrazně. Některý koně třeba dostat od stáda je docela zajímavý problém. No, určitě to by se dalo využít, protože on jako jeden kůň od stáda, když není zvyklý na to, člověk je zvyklý na to stádo, tak je to kolikrát dost nereální. Jako, jo, no, jako, že by někdo prostě přišel ke stádu, tam si popat nějakého koně, který ho vůbec nezná, normálně by ho odváděl od toho stáda. Velmi pravděpodobně by se mu mohlo stát, že by těžce narazil a ten kůň by začal dělat všechno možné, aby on ho od toho stáda nedostal. Takže takovej zloděj koní, který krade koně ze společné ohrady. No, ono jako ohrada, třeba když jsou někde nahnaný koně do malý ohrady, nějaký důvod třeba jezdecký, nebo prostě jo, že mají nějaký, jo, nějaká družina, mají nějaký rezervní koně, tak ten co jinýho, to jsou takový zvyklý koně. Ale když je opravdu nějaký stádo, kde ty koně se volně pasou, tak tam to dostat koně je dost problematický, ten kůň nechce a co jsme vykládat, ať se je zdrží a snaží a umí, když ten kůň pak nechce. Prostě dělá takový věci tak dlouho, až se to věci zbaví. To od toho stáda prostě nechce. To jak jsem říkala, on ten kůň nemá k tomu člověku zase úplně žádnou velkou lásku, pro něho důležitý to stádo, žrádlo a pak teda většinou ještě u toho začnou velmi nahlas řechtat. Jako jo, když už se vám podaří ho od toho stáda no, oddělit jasně, a odvádíte ho, tak ten kůň začne dělat hrozný, začne být akustický. Proto to krabičení ty stáda, že jo? No. A nebo to pustili, že jo? Ono třeba, když se pustí a nějaký běží k někam jinam, tak oni už jako běží. Ale kdyby tam všichni byli a jednou odváděl, to asi ne. No. To je dost rizikový povolání teda. Tak já nevím, co jiného, že bychom vzali ještě třeba nějaký... Já ještě mám teda... No. Možná to budete vědět, možná ne, mám teďka takovou povídku a tam prostě potřebuju okovat mladýho koně, který ještě neměl podkovy. Jak na to reaguje? Je to snadný, je to těžký? Individuální. Samozřejmě, některý jsou v pohodě koně, záleží, jestli už předtím strouhali, oni se nekovou jako poprý, že budeš by jakoby ve 4 letech přišel kovář. Vůbec. Co? Takže vůbec samozřejmě se nekovou, předtím oni se třeba upravují ty kopy a to se musí dělat. Mm-hmm. A to není jako, že by ve 4 letech řekli, ha, okovem ho v životě neviděl. V životě mu nikdo nezvedl nohu, to nejde. To se trénuje jo, a musí se to upravovat. Tady to, no moc jakoby, to moc nejde. No. Jinak samozřejmě je to individuální. Druhá věc je, že ta podkova se, tak jak jsme takhle použili na to, no, to je blbý, asi zbytečný popisovat celý postup. A připlučou se ty hřebíky, to je nastureno. Druhá věc je, že se to může pálit, to znamená, ta podkova se je rozžavená, položí na to kopyto, přizpůsobí se kopyto, přizpůsobí se chovadlině podkova a nějak se to srovná. Abych to uvedl na pravou míru, to se tam, tam nevpálíte, ta podkova. Tam se označí pouze místo, kde je potřeba ještě to kopyto upravit, jo. Takže by tam... Ne, se přiloží a dá se pryč, samozřejmě pak se ochladí, že ho přibývá. Jako zase, že by byl podkovář, měl takový asbestový ručičky, že by tam pak přitloukal na živou podkovu, to ne, to samozřejmě už se tam tlučí. Takže prostě to není nic jednoduchého. No, není. Ale to se dělá u těžkých koní, u těch lehkých koní se tohle to nedělá. Zažil jsem koně, který jsme kováli a byli na to třeba potřeba až 3 lidi. A zažil jsem kováře, který koval koně a nikdo mu ho nedržel a on si to dělal sám. Jasně, my máme kováře, který si to teda dělá naštěstí sám, kde on to takhle... Kudák.
Takhle si to chytne. No já vím, dobře, tam jdem. Se to takhle chytne vlastně mezi nohy. A jede si sám, jakoby. A jede si sám. Jinak potom většinou tam je člověk, který toho koně drží u hlavy a nějak prostě na něj mluví a uklidňuje ho a různě ho tam... Krmí, mlátí, jako, uklidňuje, tak se to střídavě podle toho, co je potřeba. A pak je tam další borec, který zvedá právě ty nohy a drží ty nohy. Tam je docela důležitý ty nohy fakt držet pevně, protože ten kovář, když to dělá, tak on má v obličej přímo v dosahu toho kopyta. Jo? Tam, kdyby se ta noha neudržela, tak on to dostane rovnou do ksichtu, jo, tím kopytem, což je... Ale samozřejmě, když to bude u mladého koně, tak jako pravděpodobně tam bude zrušo. Není to úplně jako to, jak na to mladý. U tak čeho je obrovský zrušo, to je, když se vypalujou celky koní. Zrušo, no. A tak ono se to moc nedělá. No. Ne, teď, dneska ne, tehdy se to dělalo zcela těžně. To je vždycky docela velký rechod. Na takhle velký hříbě, na takhle velký hříbě jsme museli být tři. A zametalo s náma po celém dvoře. Ještě teď se pálej haflingové. Ale nemusí. Haflingám jsou hucu akorát. Jinak ono, dneska už jsou ty identifikační metody, že zjišťuje se DNA z chlupovýho folikulu a teď už se poslední roky čipuje. No. Tak jako. Ještě k tomu kování teda. Viděl jsem kováře, který volal sám. A tomu koni dal do ucha korálek, tříska, provázek korálek a ten kůň byl z toho takhle neklidný, takhle pořád dělal a nevšímal, že se mu děje dole, jo. On pozornost toho koně je taky jedna z možností. Ten zvíral teda. No, nejsem si úplně jistá korálkama, rukoval se chvilku, jsem myslela, že mluví po hajivce, ale korálky. Nejsem úplně jistá. Používaly se i dost takový drastický metody, jako byly ty hajivky, jako jsou, no, oni se používají dodnes. To se používá dnes úplně s kterým oni se uděláš, pak už ono to není tak drastický. No, respektive, ono to odvede pozornost. Ono to samozřejmě koněvi bolí, protože mu to takhle to se dává buď na pisk, ta fajfka. Je to provázek na klacíku, bez vadí. Ukážeme. Máme. Máme. A nebo samozřejmě na ucho. Ale jako, když ten kůň je opravdu rabiátní, nebo byste mu měli dávat narkózu, a nebo jsou koně, kterým ani nejste schopni dát žíry narkózu, protože v tu chvíli už mezi tím zabil tři lidi prostě. Tak ta fajfka je takový, že... Ono jako samozřejmě to toho koně bolí, ale odvede ho to pozornost natolik, že vy mu jste schopný to udělat jakoby rychle, jo. Já mu teda nebudu tady něco kroutit, to se prostě takhle... Vezme se ten pisk, já vím. Vezme se ten pisk, takhle se přesto dá ta fajfka. Takhle já to jenom dáme fajfku, páčku. Já ji nebudu. No a tou fajfkou se prostě takhle kroutí, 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 až se ten provázek tak zmenší, že ho to takhle prostě... Takhle, ono se mu pak i blbě dejchá. Ono se mu takhle blbě dejchá a takhle mu to prostě skroutí ty nozdry, takže on nedejchá. A, no a chvilku fakt to není úplně příjemný tomu koni. Ale je fakt, že zůstane pár sekund stát a jste schopni udělat něco, co jste předtím dělali dvě hodiny a tři lidi se toho byli pokopaní. To, co se děje kdekoliv jinde po jeho obvodu, ale stará se o to, že tady má prostě nějakou strašně nepříjemnou věc, který se chce zbavit. Nijak nejde. Abych mohl douchat to chápat, to je neuklidní Mozarta. Je pro republice kováře, který dělají dva kováře, dělají jednoho koně, křížel. Jeden dělá předně, druhý dělá zadní. Ty koně stojí, protože jsou... Jsou rádi, že stojí. No, tak teda nevím, no. No, zejména oblíbený trik koně je ten, když vy mu zvednete třeba přední nohu a držíte ji tomu kováři, myslíte si, že nekopne. Řekne, to je ale laskavý člověk, já se o něj opřu. Tu ránu se na vás navalí, vy akorát heknete, rozkročíte se, abyste to udrželi. A kovář na vás vytraž to, zvedni to. A teď to trvá 5 minut, jo. Z vás takhle leje, strašně vás bolej záda. A ten kůň je celkem spokojeně na vás navolený. Zívačka prostě a nějak ho to nezajímá. Jo, tak to jsou taky takové zajímavé momenty. A druhá věc je, jako s tím zadkem furt si dá pozor i při toho kování, protože i to, že mu zmáte zvednutou nohu, neznamená, že budete kolem zadka, on tím zadkem nekopne. Krátkodobě ten klidně ten kůň je schopný stát na dvou a tím zadkem ještě vyšít, jo. No. My jsme tady měli koně, který zvedl ty zadní obě najednou, když jsem jednou držel, tak to bylo zvedl taky, jo. Pak jsem držel jako... celou půlku koně, jo. A jak je ještě dobrá věc zase, když on to naopak odlehčí tu nohu natolik, že ji vůbec necítíš a pak nevíš, co udělat. No. To je lepší, když se na mě lehne teda, jo. No je, protože tam cít... mám jistotu, tak. Že on prostě nic jako udělá, nebude vymýšlet, no. Jenom ji takhle drží, tak nevím, kdy s tím vyšvejne. Tam potom zejména přední nohy se dají udržet mnohem líp, než ty zadní. Zadní nohy se držejí hůř. A tam potom, když ten kůň opravdu začne těma nohama rumplovat,
tak buď máte teda opravdu co dělat, abyste to udrželi, anebo ve chvíli, kdy už vidíte, že to prostě nedáte, tak je dobrý na toho kováře zařvat. Prostě, on už to vidí, že tam záporíte a teď vlajete na tom koni a on s váma rumpluje dopředu, dozadu, tak každý trochu chytrej kovář se odstraní z dosahu toho koně, ty méně chytrý už to nepotřebují. Jsou koně, který mají 180 kohoutků a máte ten zadek tady, jo. Ta síla, kterou ten kuň mrskne tou nohou, vypadá jinak, ono u něho to vypadá tak jako dětsky, jo, ale... Máte nohy, které neobejmete vůbec tou rukou, jo, opravdu je musíte držet obouma rukama, teď je to takováhle haxná. A tam potom u těch koní, ten když se rozhodne teda, že se mu to nelíbí, to je jedno. Tak je to úplně jedno, prostě ten s váma zamete. Tam jde akorát o to, že vy tomu kováři poskytnete ten únikovej čas, tak, aby on mohl zdrhnout, jako, jo, že to není... jenom takový jako bez překážky vyšití dozadu, ale... Člověk tu rychlost, člověk, takže on má to... Přece jen ten kůň, když mu na té noze vysíte, tak nekopne tak rychle, jako jo. Jak to mají s viděním? Prý vidí člověka čtyřikrát větší, než opravdu je. Nevím, ale vidějí poměrně dost dozadu. Oni mají takový hodně panoramatický vidění, to právě z hlediska jako vysledování případných predátorů. Jo, takže ne, že by viděli úplně jako za sebe, ale vidějí asi zhruba pod takovýmhle nějakým úhlem, vidějí i do stran. Kůň, jak má ty oči poměrně vepředu, tak vepředu před čumákem vidí velice dobře, vidí oběma očima. Tam to má, vidí zřečený, protože musí vidět, co žere. A zbytek toho vidění má jenom jedním okem a vidí v podstatě až si skoro břicho, jo, do zádu. Takže takovýhle úhel. Ale tam vidí jenom jedním, takže tam je to takový, že... se něco hne a buď se otočí, nebo zdrhne. Ale je pravda, že třeba když někdo doloženě při jízdě se používají takový ty pomůcky typu bičíků, různých klacíků a podobně, stačí kolikrát jenom ukázat tomu koni, jako, a on už jako reaguje, nemusíte se ho ani dotknout. Jako, jo. No, mít, jo. Biče, vůbec bičíky a takovéhle věci se používají, používají se decentně. Jako, tam stačí opravdu zlehka ťuknout. Ano, tohle to je klasický jezdecký bičík, že jo. Držíte, stačí opravdu toho koně jen takhle zlehka klepnout a je to v pohodě. No ono taky bych ho hlavně víc neklepala, protože se to může obrátit proti jezdci. Jo. No ten kůň pak může vyhodit, se hodně naštve, pak místo zvyklení, jako kůň jezda sice letí, ale bohužel nahoru, jo, takže ono i... No a jestli někdy pláte na rosti, tak si všimněte, že ten jockey mává takhle rukou do zádu, tím bičem. To vůbec není proto, aby ho víc praštil, ale aby ho viděl. Nebo by ho mohl mlátit takhle, to bylo úplně jedno, jako jo. Ta rána v podstatě tam není, tam je jenom ukázka toho biče. Já vidím takhle jako málo. No, aby ten kůň viděl, že ho podjíždí. Ono to právě vypadá, že oni třeba do těch koní hrozně třískají. Jako, není to pravda. Ne. Jo. Opravdu tyhle věci je, že ten bič, jako samozřejmě v těch povídkách je to nerealizovatelné, tady ty věci, ale on se používá i pro ten výcvik, že třeba když člověk, buď třeba při té drezůře, že oni si ovlivňují, když chtějí, aby ten kůň, nebo při té španělské škole, aby něco dělal zadek, tak ten kůň tam, jezdec tam došáhne, nebo při té komunikaci, koněm, je to takový, že prostě vlastně používá ho místo ruky. No, já vím, ty nemůžeš, já vím. Ale jo, prostě jsou to různý věci, že to má jako prodlouženou ruku, aby do toho koně furt nepinkal. Ten bič má takovou dobrou konzistenci, že jako ťukne, že nehejbe se, nešustí. Takže se to používá jako prostě pro jako normální pomůcka, není to otázka jako zmlácení ty biče, no. I když je fakt, že když budete psát z nějakého středověku nebo z nějakého toho, no tak tam se to tak jako nebralo, žádná tam, komunikace tam moc nebyla. Ale tam ty biče nějak nepoužívali. Takže zase. Tam jakoby... Tam oni už to... nemohli ani použít, měli biče, neměli... Meče. Ne, ale dá se po... Míze ty meče. Na placa to. I kloboukem třeba, jako jo, dá se... A nebo samozřejmě potom dříve jakoby otěže, že jo, prostě třeba těch westernových, tam se pobízí otěží. Ale ve středověku to byly ostruhy. No, říká se tomu, tomuhle tomu třeba se v té přirozené komunikaci s koněm říká rytmický tlak. Jo, neustále bušíte tam, na se nebojte u toho zadku. Na jedno místo a tohle ten kůň úplně chrápe teda, ale... Ale většinou potom ten kůň pochopí, co po něm chcete a hejbne se tím směrem, který jako chcete, ale neznamená to, že do toho koně budu takhle řezat, že jo? Ne, to je jenom upozornění, to není. No, ono by taky přišla reakce, no, ono taky no, to není. Jo, jednou pákou jsou ty nohy venku.
no, nevezem třeba nějaký postroj nebo něco? Sedla. To je no. Prští. Vezmem sedlo. Který? No, pro... Začneme anglicky. Můžeme začít anglicky a pak... To je to stánový chování, jo, chce domů. No, tak můžeme předvést všechny. Tak vás to něco přines. Historii. Ty původní sedla se samozřejmě si to dělalo ze dřeva, většinou všechno. Potahovalo se to kůží, takže sedlo má nějakou kostru. Prostě dřevěnou. Ale jak víš, to dá vyhákat. Chvíli, kdy ta kostra opravdu praskne, tak to sedlo je velmi špatně použitelný. Samozřejmě pak z hlediska... Tohle je klasický anglický sedlo, to je dneska u nás vlastně nejpoužívanější typ sedla. Existují samozřejmě různé modifikace, jako jsou dostihový sedla, které jsou extrémně lehký a tenký. Ale tohle je prostě klasický anglický sedlo, který se dneska používá na zcela běžný jezdění. Právě je to tvořený tou kostrou, která je tam prostě vevnitř v tom sedle. Dneska už se dělají laminátový nebo z nějakých umělejch hmot. Málo kdo má asi dřevěný ještě. A sedlo má samozřejmě třmeny. Každý sedlo má podbřišník, což je vlastně ten okruh, kterým se to sedlo na toho koně přitáhne. Jo. Prosím vás, nepište třeba, že to byl obřišník. Jo, tam je, to je něco úplně jiného. Tam je důležitý tohleto. Když ten podbřišník se jakýmkoliv způsobem poškodí, urve, natrhne, nebo prostě je nějaký povolený, naříznutý, tak samozřejmě může při určitých okolnostech dojít k pádu jezdce i se sedlem, protože to sedlo vlastně drží na tom koni jenom vahou toho jezdce vlastně. A když potom, když půjdete normálně rovně pomalu, tak to nemusíte ani poznat. Ve chvíli, kdy pojedete třeba ve cvalu a potřebujete někam prudce uhnout, tak to sedlo, buď to vám sjede dozadu, nebo vám sjede do strany a letíte i s tím. Takže podbřišník je důležitý, musí být vždycky dobře utažený. Když máte volný podbřišník a polezete na koně, tak se vám to sedlo celý takhle otočí dolů. Jo, najednou ten kůň má sedlo pod břichem, vy stojíte na zemi a hrozně se divíte, co se to děje. No. A ještě se zemí pak odře. A většinou ten kůň se odře a další věc je, že vy sami se přitom můžete zranit. Když nasedáte na koně a nemáte dotažený sedlo a dáte si tu jednu nohu do třmenu a teďka vlastně na ní přinesete váhu a to sedlo vám sjede a z prudka dopadnete na tu nohu, tak vám může rupnout koleno, už jsem to viděl taky. Jako jo, on jako tak kolikrát jako toho koně, dáte na něj sedlo, dotáhnete podbřišník a říkáte si, jak je to prima. Ten kůň má takovou speciální vlastnost. Ano. Oni se nadechnou. Se předtím nafouknou a pak se vyfoukne. To původně utažené sedlo samozřejmě není tak, že ten kůň se běžně dotahuje dvakrát, třikrát. Jo, než jakoby začnete něco dělat, tak je vždycky, to neustále se to kontroluje. Vždycky musíte počkat a vždycky, než na toho koně nasednete, tak si vždycky zkontrolujte, jestli je opravdu dobře to sedlo utažený, protože pak tam skutečně můžou být velice nepříjemné záležitosti okolo toho. Obzvláště u anglických sedel. A dochází k různým... Třeba anglický sedlo je v podstatě na přesky, tam se to dotahuje, když se ten podbřišník provlíkne, tak tadyhle jsou takhle tři vlastně řemeny, většinou se to dotahuje jen těma dvouma, ten prostřední se nechává být. Dotáhne se to, něco děláte na koni dál, že jo, třeba dáváte mu zdečku nebo tak podobně, zkontrolujete to potom zase znova koně. Většinou se to dá přitáhnout tak o jednu místama až o dvě až tři díry se ten kůň dá ještě potom jako přitáhnout. Jo. Pak když... jsou sedla samozřejmě, který se na ty koně vážou. Tak to neuklidíme. No. Chcete někdo se zeptat něco s tím jo, co když třeba ta podložka pod sedlo nebo ta deka, když se dává někdy, co když je tam vrázka, když to není uhlazené? No tak ono to odře, ale ono zase, ty deky jsou poměrně pevný, oni se jako málo kdy
vrázčí, jakoby, jo. No, řekněme, že máme nedbalého jezdce v povídce, který to tam halabala prostě nějakým způsobem flákne, přitáhne, nestará se, neuhladí. On to vlastně jako nepozná za jízdy. To by ten kůň jako mohlo by mu to vadit, mohl by se nějak ošívat, ale většinou to poznáš, když dojezdí. Jo. Dojezdí a nejde tady odřeninu, vylisalou kůži a už jako příště neodjede. Otlak. Příště už tam bude prostě ten nějaký problém, ale tak aktuálně v době jízdy ten kůň to bohužel většinou zkousne tady ty věci. Oni zkousnou lecos, oni třeba dojedete, sundáte ze koně sedlo a zjistíte, že má do krve sedřený prostě tadyhle okolo toho podbřišníku, že to má opravdu do krve prostě odřený. Tam jsou skutečně odřeniny, které jsou hnusný a který jsou i poměrně dost velký. A na tom koni jako nevypadá to, že by mu to nějak echt jako vadilo, jo. Jinak ty anglický sedla se používají dneska pro většinu disciplín, ale samozřejmě je to spíš daný vývojem, v té historii se samozřejmě tady ty sedla moc nepoužívaly. Oni jsou takový jako relativně málo bezpečný, samozřejmě byly tam takový ty kolení opěry, co člověk brání tomu kolení, aby zajelo dopředu, aby ten člověk vypadl z toho koně, ale relativně jsou pro to sportovní ježdění, kdy se očekává, že ten jezdec se na tom koni jakoby umí jezdit. Tady ty westernový sedla jsou podstatně takový víc jako přibližně podobný těm historickým, to znamená, že mají vysokou tu přední rozsochu a vysokou i tu zadní rozsochu, že ten jezdec je tam trošičku jako v křesle. Jo, takže v tomhle tom jsou takový jako bezpečnější. U westernových sedl se používají i hodně v podstatě delší třmeny než u těch anglických. Jo. Tam ty nohy jsou v zásadě téměř rovně. Nebo velice málo pokrčený. Jako, jo. Sedí se v tomhle sedle asi jako na hádle. Ty sedla se vážou na ty koně, ty se právě vážou. Jinak hlavní rozdíl je asi v těch westernových sedlech je ta hruška. To určitě vidíte tady. To tak jako je to z pracovního důvodu, pak tam samozřejmě ty honáci měli hozený ty lana a tak dále, různý ty věci, takže... Westernový sedla, kromě toho se vyznačují tím, že mají po sobě různý takový vtipný záležitosti, úchytky. Jo, tady se vázala deka, stočená do bandalíru, ale to měli v podstatě i ty sedla cestovní vlastně, nebo vojenský sedla to mývají. To takový ty historičtější sedla, které se používaly. Ty to mají anglický sedla na to, když chcete něco přivázat a nemáte to tam, tohle, tak je to docela těžký problém, jako na to dostat nějakou věc, která by vám po 2 kilometrech nezačala takhle sjíždět a nebimcala se někde tadyhle dole, jako jo, a tak je to opravdu těžký problém. Ale ten nový sedla má ještě zadní podbřišník, což je tohleto. A ten je kvůli tomu, že když se tady přivázalo to laso a chytlo se do byče, tak to sedlo mělo tendenci se takhle zvednout. Aby se nemohlo převrátit, vlastně tak mělo ještě jeden podbřišník pod břichem toho koně, který je volný. Ten je tam jenom jako uchyt. No a to sedlo se v podstatě na toho koně vázalo. Jako kravata. Jako kravata, kravatovým uzlem. Normálně se to takhle bralo, tadyhle se jinak to takhle... Teď se vám zdá, že ten kůň na sobě nemá dečku, což jakoby samozřejmě za normální okolnosti by měl dečku. Tlustou. Naopak westernové dečky jsou aspoň tak 5x tlustší, než byla ta vínová pod tím sportovní. No, takže... No, to byla ona. On s ním dosud pospátky. Teďka to sedlo je prostě přivázané na tom koni. Samozřejmě se to dá, i to se dá utáhnout, pochopitelně. A utahuje se to taky. U historických sedel, tam potom byly třeba konkrétně u bitevních historických sedel, byly ještě speciální závěsy na těch sedlech na zbraně. Jo, protože většinou jízda nebo těžká jízda, abych byl přesnej, byla vyzbrojená v první řadě těma kopíma. Ty při té první srážce v drtivé většině případů zlomily. Jo, nebo probodli prostě někoho skrz naskrz, někdy i 2 až 3 lidi. A prostě už to kopí v tom fofru samozřejmě nestačili vytáhnout z toho, jo. Tak ho normálně zahodili a potom měli u sedel zbraně pro boj v nějakých skrumážích. Buď to byly palcáty, nebo to byly bitevní sekery, nebo to byly meče.
Jo, měli to, většinou je měli v nějakých závěsech usedel, aby to pro ně bylo snadno dosažitelný. A samozřejmě by to toho koně nezranilo, no, muselo to být taky docela upevněný, že jo, no. Umylem si neprobodli koně pod sebou. Jednou jsem měl putování s partou šermířů z Hradce a oni prostě chtěli jet s historickým. No, jsem říkal, není problém, pokud nechcete jet v plátech, tak v pohodě. Oni říkali, jo, pojedem, a byl tam kluk, který sebou trval na tom, že si sebou poveze bitevní sekeru. To byla dvoučepelová záležitost, bodec nahoře, bodec dole. Já jsem mu říkal, no fajn, tenhle ten bodec si zabalíš, jinak si ho vrazíš do ledvin. Čepele si zabalíš taky, ta jedna, s tou by si poškrábal nohu, druhou by si škrábal koně. Bodec dole si zabalíš taky, aby se ho nevrazil koni do břicha. On říkal, no jo, ale to nikdo nepozná, že vezu bitevní sekeru. A já jsem říkal, hele, my to všichni víme, že ji vezeš a kolik si myslíš, že potkáme těch lidí v těch lesích. Tohle to je sedlo typu McClellan, to jsou sedla vlastně americké armády. Taky tam chybí deka. Ale jsou strašně podobný jakoby starým vojenským sedlům. Ano. Těm bokům, no, je to takový jako... No, bok byl fakt jiný. No, je to mezi anglickým a tímhle, no. Nebyl být zokarosovaný. Ne, Mackey mají výhodu oproti westernovému sedlu, ten Mackey je o hodně lehčí. Jo, to je o hodně lehčí sedlo, než jsou ty westerny. A tam některý lidi si jako na ty Mackey docela stěžujou, že jsou od nich, já nevím co, oplačený a Bůh ví co. Jezdil jsem na tom, najezdil jsem toho na tom spoustu a musím říct, že pro mě osobně to bylo velice pohodlné sedlo. Jo, tam člověk akorát musel dávat bacha na třeba na to, aby si přesku od třmené, aby si s ní neodřel nohy. No, tak buď to se nosili čapsy, což byl takový vlastně kožený návleky vlastně na nohavice. To se vlastně k westernu, že oni mají, no, ty čapsy na těch nohách, to se nosí pořád dneska. A nebo se tam dávaly různé takové záležitosti, tam, že na rozdíl od anglického sedla, který má ty přesky skovaný vlastně pod tím krytem tady, tak u tohohle z toho typu sedla ty přesky jsou vždycky dole u toho třmenu. A tam, když se blbě ten třmen nakopne ze špatné strany, tak si docela tu nohu pěkně zrajbujete za chvíli. No, ale tady není, no, originální to, ten třmenový řemen, protože tady jsou fendry a originál jsou jenom řemeny. No, já jsem si to nechal dělat, protože já ty řemeny fakt nemám. Nicméně, tady ten typ sedla je ideální na dlouhý výšky. Jo? Z toho McClellana vlastně se postupně, teď, když se vlastně vyrábí speciální sedla pro vytrvalost, tak vlastně vychází z těch McClellanů. Že jsou lehký, mají ten prostředek volný a samozřejmě mají zvedli obě, jak tu přední, tak zadní rozsuchu, aby tam ten jezdec jakoby lehce seděl, nemusel se předklánět, zaklánět, víceméně sedí, jakoby stojí ve třmenech a je to pro ty dlouhé trasy, jestli je tenhle typ sedla vlastně jako nejlepší. Rytíři třeba při těch rytířských vůbec při bojích, oni si nemohli mít dovolit ty třmeny třeba krátký, jako u anglického sedla. On se zaprvé by z toho vypadli, kdyby se do toho pokoušeli postavit. A za druhý, on když opravdu potřeboval se rozmáchnout a seknout, a do těch třmenů se postavil, tak jak měl ty třmeny dlouhý, tak on se vlastně jenom lehce v tom sedle jakoby nadzvedl, jo, ale krásně tam držel, ty rozsochy ho držely a samozřejmě ty rytířské sedla měly ty rozsochy asi takhle vysoký, vlastně ten rytíř tam byl zabudovaný, on mohl padat v podstatě do strany akorát, jo, protože, anebo se tady přelomit vzadu. I s brněním. Takže jako... Ono se tam, tady v těch sedlech se pak zase jako špatně předklání dopředu pod tou větví, jo, pod tou... To no, není žádná sranda, když člověk jako třeba běží do kopce a narve si tu hrušku do hrudníku nebo do břicha, to tak jako na stěch bez se nic moc. Skáče, třeba, jo, špatně se v tom skáče, ale dá se to vychytat, ale nemůžete v tom skákat bůh ví jaký parkoury, skoky, no, nebo parkoury, ale běžnou terénní překážku i s takovýmhle sedlem normálně to jako normálně přeskočíte, ale trošku jinak, než kdybyste měli klasický skokový sedlo. A zase všimněte si, tadyhle úchytka, tady z druhé strany taky. Pak bývaly ještě takové kroužky tadyhle vepředu. Jako... No a nic důležitý, co tady vidíte, ale kromě těch je ten poprsák.
to je část, která zase brání tomu, když jsou koně, tak on třeba není, ale jsou koně s kulatým hřbetem a to sedlo zase ujíždí dozadu. Takže ten poprsní řemen jakoby pomáhá tomu upevnění sedla na koni, aby to sedlo drželo pevně, aby teda jezde s tím párem teda taky seděl pevně na tom koni. Jo, to se vlastně... Aby se mu tam neposouvalo sem tam. Tak. Ještě potom, když budete třeba někde popisovat, jak byl který kůň vysoký, nebo takhle, což je docela dobře možný, tak výška koně se vlastně měří, to je takzvaná kohoutková výška. A kohoutek je tenhle ten hrb, co tady má kůň vepředu. Když má kůň hodně vyvinutý kohoutek a jedete bez sedla, tak někdy je to zajímavý zážitek. Jako na pilce. Jako jo. Ale měří se to tadyhle od toho, nepočítá se třeba přímo jako ten hřbet, jo. Počítá se to vždycky odsaď. Když jsou třeba koně, který, dejme tomu, mají, já nevím, 170 v kohoutku, tak ty mají tady ten hrbolek a ten hřbet můžou mít někdy, dejme tomu, třeba takhle. Zhruba 10 cm níž. Že ho mají níž. Skutečně. Jinak se ještě dá k tomu dát podvocasník takzvaný, který je tadyhle kolem ocasu a tady se připojí. To je zase, aby to nesjíždělo dopředu to sedlo. Ne, když se jezdí hodně kopcovitým terénem. No. A nebo prostě opravdu to záleží na tvaru koně. Podvocasníky jsou hlavně na takový ty koně, co nemají žádný kohoutek, nemají nic a jsou to takový ty válce, ponclové a takový ty kříženci, tak tam to sedlo pak jezdí dopředu, dozadu, kamkoliv. Takže ty pomocní řemeny brání tomu, aby to sedlo nejezdilo a nevodíralo koně, aby tam jezdec tam mohl v klidu sedět. Případně, když je to kůň, který za sebou zanechává tu kovou stopu. Pasuje jakákoliv velikost sedla na jakéhokoliv koně? Ne. To taky ne, jakože takový to, jak hrdina přijde do stáje a tam namátkou prostě čapne nějaký sedlo a hodí ho na prvního koně, který ho uvidí tam, tak to... Může a nemusí to vyjít prostě, no. Jako mnohem jednoduše to třeba u těch westernových sedel. Jednak se tam dává široká dečka, která brání a vyrovná různé nesrovnalosti a ty westernové sedla jsou takový jako celkem uniformní. Tam se to dá použít, u těch anglických určitě ne. Tam se řeší tady ta, no, tady ta vzdálenost, takzvaná komora, která kde se vlastně měří, bo, teda jakoby sleduje, jak je vysoký kohoutek, jak je široký ten kůň v oblasti kohoutku a podle na to se vlastně pasuje to sedlo. Protože zase by nedrželo. Kdyby bylo tady sedlo tlustší než kůň, tak jezdí, když bude uští, tak ho bude vodírat a tak dále, ale je to hlavně u těch anglických. No. Ale v podstatě ten McLean je univerzální sedlo. No, říkám, ty westernový koně, teda sedla, nebo ty McLeany jsou víc univerzálnější. U těch anglických je to fakt teda jakoby problém někdy napasovat. Je pravda, že patrně i ty historické sedla bývaly spíš ty univerzály, jakože se to nedělalo vyloženě. To byla určitě drahá záležitost, že jo? Prostě nebyla to levná legrace. Vlastně bitevní koně vůbec. Jako jo, to byly koně, na kterých se skutečně jezdilo výhradně do těch bitev. To byly koně, které na to byly speciálně šlechtěný, jako křížený a museli být poměrně dost velký a statný, aby unesli toho člověka opravdu v plný, dejme tomu, když si vezmeme takovej vrcholnej středověk a ten člověk měl na sebou opravdu plnou plátovou zbroj, tak on měl na sobě nějakých tak odhadem zhruba okolo 40 kilo navíc asi. Tady to, jak jsme se bavili o tom, jo, takhle se měří ta komora. Jo, to jsou takový... No, tady to moc není, že se vlastně měří. A tady vám to ukazuje, kterou barvu ty komory, jo, to je prostě u určitýho výrobce má prostě tady ty měřítka a podle toho se vlastně zjistí, jak ten kůň je široké, on se dělá vůbec něco níž, ale prostě takhle se to jakoby přibližně změří a ono vám to ukáže, která komora je nad něho vhodnější. No. Taky měřítko. Tak. A potom, když ta armáda táhla někam, tak vlastně já jsem třeba uzličku, ty bojovníci, třeba ta těžká jízda, že oni měli svoje speciální cestovní koně, na kterých se přesunovali vlastně, což byly koně většinou mnohem lehčího typu, subtilnějšího, než byly ty jejich váleční koně, měli i úplně jiný výcvik třeba. A je pravda, že skutečně váleční koně byly zaprvé cvičený na to, aby se dali ovládat případně jenom nohama, no, protože ruce on tam měl potom jako hodně zaměstnaný. A nebo potom i na to, aby na určitou pobídku začali okolo sebe kopat nebo kousat.
Oni velmi rádi třeba jezdívali na hřebcích, protože hřebci byly poměrně dost bojovné a tam to nedalo takovou práci, jako je cvičit. Já jsem dělala povídku o výsarech, tak jsem se dočetla za jeden kůmata červený, zlatý. No, bylo to do bitvy měli tak 3 až 5 koní, minimum 3 koně, a to byly jenom určení pro tu bitvu. Když táhli Mongolové pod Batu Khanem, když táhli do Evropy vlastně, jak se dostali i k nám vlastně v té době, tak podle dobových pramenů sebou měli až 1 000 000 koní. No, protože ono jich bylo 200 tisíc a každý z nich měl 3 až 5 zásobních koní náhradních prostě, který normálně běžně používal, ale zase byly to koně takového typu. No. Byly to koně takového typu, což byly koně, který byly zvyklí na velký výkyvy teplot, na nepřízeň počasí, dokázali sežrat naprosto cokoliv a přežít na tom, jo. Čím vyšlechtěnější koně, tím je choulostivější. No. Tohle je vlastně přírodní takový primitivní plemeno, třeba konkrétně ty Huculové. No a ty jsou poměrně, nebo třeba ty achaltekové a tak, jako, a to jsou prostě koně, kteří jsou zvyklí na tvrdý podmínky, mají to tam v těch genech a dokážou si poradit jako docela i v blbých situacích, kdyby jiný třeba opravdu hodně vysoko v krvi vyšlechtěný kůň už dávno byl chcíplej, tak oni to prostě jako zkousnou a přežijou to. No. Já jsem zdaleka tak náchylný na nemoce různý a takovýhle záležitosti. Ještě mohu přesně, kdybyste normálně, kam všude mohu dát na něho věci. Ale nejme tomu, jestli nějaký speciální, nebo jestli to můžu nějak uvázat, připravit. Existovaly, když byly koně, které byly nákladní třeba, tak na to existovaly speciální soumarský sedla. Jo, což byly sedla, které v podstatě měly přední i zadní rozsochu takhle do kříže udělanou. Mm-hmm. No, a měli tam samozřejmě spoustu dalších různých věcí a na těch se vozily sebou náklady, zásoby třeba, nebo zbroj, nebo něco takového, tak to se většinou vozilo na těch soumarských sedlech. My jsme se svýho času pokusili udělat soumarské sedlo i z toho meka. Zjistili jsme, že to moc nejde a když jsme jezdili na putování, tak jsme měli 2 lodní pytle, které jsme měli takhle přehozený přes to sedlo, byly přivázané. Samozřejmě a nějak jsme to tak měli. No, vždycky to vypadalo tak, že když jsme chtěli nacválat, tak jsme zjistili, že při cvalu v terénu toho koně vést na šňůře za sebou není nejlepší nápad. Když vymíjíte strom z jedné strany a ten soumar se rozhodne, že to vezme z té druhé strany, jako jo. Tak to se neosvědčilo, tak potom jsme je normálně pouštěli na volno, akorát jsme jim tam někde chytli ten vazák, aby si ho nezašlápli a pak jsme vždycky řekli, vypusťte krakena a oni, pustili jsme soumara, jelo se a byl to strašný rachot, že jo, jak tam ty různý kotliky a to všecko v tom řinčelo, tak to, ale vozilo se to na těch soumarských sedlech, anebo říkám, ve westernech se hodně používají ty sedlové brašny, je to výborná věc, vejde se tam toho spousta. Já jsem právě teďka viděla Nikolase Lefloch, to se mi líbilo strašně, protože tam bylo spoustu historických podrobností a tam právě měl takhle kořený a u toho takhle brašny jako a v tom všecko narvali doslova. A měl to právě přes kohoutek, jako zepředu přehozený. Oni se dají dát dopředu i dozadu, ono se to dá ověřit. Jasně, že měl i vzadu, jako, ale mě se pravilo to právě ale vepředu, ale měl to nějak připevněný jenom přehozený. Když se dávají dozadu, tak většinou se to, nebo my jsme to dělávali tak, že jsme je vlastně jakoby zasouvali pod to sedlo. Jo. A tím pádem oni se nám neposunovali a nepadali, že jo? Protože byli zatížený vlastně tím sedlem a tím jezdcem. Ve středu se to dávalo na tu hrušku právě. A ve středu se to, anebo si je člověk prostě hodil pod nohy. Hodil takhle přes sebe a pak je musel furt číhat a různě třeba přichytávat, držet nebo takhle, pokud to neměl k tomu sedlu přivázaný. To právě byla výhoda těch westernových sedel a těch armádních sedel, že ty s tímhletím počítali, že se na nich budou vozit věci. Jo? A měli tam právě ty různý úchytky, kroužky, na který se to řemínkama. V každém westernu, když jezdí jako v bojové, každý kůň má za sebou takhle tu stočenou deku, že jo, vzadu. No, jasně. To je právě chycený řemínkama k tomu, takže on potom
vidíte koně, který měli úchyty na pušky, že jo, máte futrát, který je vám jde takhle šikmo, vlastně jakoby pod nohou toho jezdce, tam se dávaly winchestrovky, jo. To samé bylo třeba i s těma zbraněma v těch bitvách, tam opravdu byly takhle úchyty na to udělané a ty zbraně tam na tom sedle byly různě rozvěšený, protože kdyby to ten jezdec měl mít navěšený na sobě, tak se z toho obklíčí, jako jo, protože najednou tady se mu ježí palcát, tady má sekeru, meč snad na zádech nebo kde jako. Jezdit s čímkoliv na zádech na koni lze, ale musíte si dávat bacha na větve, jo, když vám to přečuhuje a jedete v terénu. Jezdil jsem takhle na zádech s kytarou, dá se to, už ale pak už jsem to dělal tak, že když jsme chtěli cválat, tak jsem si ji vždycky sundal a opřel jsem si ji takhle o stehnu jako winchestrovku, protože jsem to měl pod kontrolou a věděl jsem, že mi žádná větev za tu kytaru nesundá. Ale kytara se vozí krkem dolů. No, nebo krkem dolů, ale to už zase bylo nepříjemné, že se tam plácalo různě u toho koně a tak, takže já jsem ji pak radši vozil v ruce. Nebo balalajku. Ne, už jsem viděla i takovouhle stojací, takže... No já myslím normální. Spodneme se na foukací harmonice. Ono potom se to, ty zbraně třeba, když se vozily na těch koních, tak oni se velmi, velmi snadněji jako tasili nebo tak, když byly vlastně přidělaný na tom koni. Jo. Když tady někde třeba měl nějakým způsobem přidělanou zbraň, vlastně na tom koni seděl, tak pak ji akorát takhle popad prostě a normálně tasil. Kdyby ji měl na sobě, tak už to má poměrně dál, jako, a je to docela problém. Při boji na koni je důležitý dávat bacha na to, abyste koni neusekli uši. Jo. Protože on tu hlavu někdy drží poměrně dost vysoko a teďka vy, když chcete prostě seknout, tak ty uši se tam prostě furt nějak tak jako motaj. A jezdecký zbraně jako takový byly poměrně dlouhý, tohle to teda není jezdecká zbraň, ale bývaly těžší na špičku. Právě aby to chytlo tu razanci, že tam se sekalo ze zhora, tam se počítalo s tím, že se bude sekat ze zhora dolů. Jezdecký zbraně nebyly nic moc na šerm, jako jo, protože nebyly úplně dobře vyvážený, samozřejmě na tu špičku bývaly těžší, ale byly za to velice pádný. Ta váha dělala svý. A pravda je, že když je pěšák, jde proti osamocenému jezdci a ten pěšák má třeba v ruce něco takového, tak se může celkem slušně ubránit, pokavať nespanikaří teda nezačne vyloženě zdrhat, protože pak ho ten jezdec samozřejmě sejme úplně hravě. A když má aspoň něco takhle dlouhého, tak pak to zas až takovej problém není, protože ty jezdci mají hodně zranitelné nohy. Jo? A když tam na tom koni sedí, sekne, vy mu to vykrejete a automaticky jdete dolů a sekáte ho do stehna. Pokud on tam nemá pláty nebo něco takového, což třeba lehká jízda nemývala, takhle, tak to zas takovej problém není. Nebo píchnout pod pancí. A ono potom, on má docela problém, když má trošku vyššího koně a vy se mu jako hodně skrčíte a uhnete, aby na vás vůbec došáh, jako jo, tou čepelí. Jo, ale tam to skutečně lze, dá se, krásně se dá, ty seky se dají krásně krejt a pak můžete jít přímo i do něj, protože on, když je to trošku stísněný prostor a on tam s tím koněm nemůže buchví jak manévrovat, vy jste rychlejší na té zemi. Jo. Jo. On než toho koně otočí nějakým způsobem, jo, tak ho vezmete přes záda, vezmete ho klidně přes prsa. Vyzkoušel jsem si to teďka na slavnostech v Novém Jičíně. Takže jsem několik jezdců. Musí rozhodnout, co bude dělat svůj bojující jezdec, pak to musí vysvětlit koni, musí provést manévr a mezi tím pěšák se akorát rozhodne a provede manévr. Asi jo, tak, jo. Když tam pustíš normálně takhle jízdu, normálně na více pěsáku, tak oni dokážou i převát, a to nepřeje. No to jo, tam je, jízda má obrovskou výhodu, když útočí v otevřeném prostoru koně, na pěšáky, tak který nemají pětimetrový píky. Jo. No, tak pak je, a nebo teda záplavu, nebo teda záplavu lukostřelců sebou. Protože pak je opravdu smetou a převálcujou je už jen setrvačností a vahou těch koní a prostě normálně zadupají do země. Kromě toho, většina lidí není na ty koně zvyklá.
Ono, když na vás jede a stačí, nemusí to být moc, stačí, když na vás jede 15, 20 koní. A teďka vidíte, jak se to blíží a jak se ta zem začíná chvět. Tak to jako chvilku přemýšlíte, tak vám to zabalit. A nebo teda někam zalíst, nebo co sakra bude, jako jo, kde jsou ty mušketýři, ergo? No, je to jednak dost rychlý a jednak ty koně jak v té akci vypadají zlé, no. No, výjimko teda, jsem tady četl, že právě to byl napadený, vrhli se pod koně, ty tady nešlákli a břitvama jim přeřezali ty podřešní řemeny. A ty jezdci spadli a hezky se to vypráví, ale... No, takhle, možný to je, v zásadě to možný trošku je, ale... Není. Jako ty podbřišáky nejsou takový, který by šli přeříznout jedním tahem, jenom jedním tahem, že by to okamžitě ruplo a prasklo to, to je jedna věc. Ale na to, že váční koně byly vycvičený na to, aby ty lidi zabíjeli. Druhá věc je taková, že pro toho člověka, který by to chtěl udělat, tak je to velice riskantní manévr. Protože ve chvíli, kdy ten kůň prostě, a který je dvakrát velký jak tohle, a ještě má podkovy, teda, tak ve chvíli, kdy ten kůň ho tam pod sebou přišlápne, tak ten člověk má dost. Může se to stát ve skrumáži, když je skrumáž a ty koně se tam nemůžou moc volně pohybovat. Jo, a skutečně se najdou borci, kteří se jsou schopní to risknout, tak zalíz tomu koni pod břicho, ale oni to spíš nedělají, že by jim přeřezávali pod břišníky, oni je rovnou bodali do toho břicha, že jo, ty koně. To nemusí mířit, jo. To přeřezávání pod břišníky je hrozně náročné, ty pod břišníky jsou z tvýho materiálu, to než by tam... Nebo se vyhazovali za nohu ze sedla, že jo, ty. Oni je, údajně tohle to bylo v bitvě u Grunwaldu, kde tam takhle fungovali litevci. Když se tam potom vrátila ta litevská jízda lehká po druhý a už tam nastala ta skrumáž obrovská, kde se to mydlilo, tak někteří z těch litevců opravdu lezli pod koním a buď to jim přesekávali ty šlachy spíš teda, než odřezali nějaký sedla, tak oni jim přeřezávali ty šlachy na nohách. No, ale to taky, ale asi určitě nebude tak jednoduchý, jo. I na to ta šlacha je zaprná. Tak oni se musí stejně rozmachat nějakým rozmachem. Oni měli krátký meče třeba nebo tesáky. Ale stačí bodnout prostě ten krátký meč kamkoliv. No bodnout takhle do koně, tak je to. Jasně, no do břicha určitě, tam je místa. No. Tam říkám, ten člověk, který tohleto provádí, tak poměrně dost riskuje, ale fakt je, že v té bitvě tam je to něco o něčem úplně jiným. Tam je to takovej adrenalin, že ty lidi si to vůbec neuvědomějí. To riziko, který tam je. A prostě jdou a udělají to. To je takový nějaký ekvivalent osamělého vojáka s granátem a tanku, ne? Podobně, no. To je něco dost podobného. Já jinak... jak jsme říkali, když takhle běží tady ty koně a že člověk, který jako třeba ty koně moc nezná, že se bojí. Já teda si myslím, že spousta lidí, který ty koně zná, že se bál ještě víc, jako, jo? Protože několikrát fascinuje, že jedeme s koňma, tak ty babičky s těma vnoučkama takhle stojí v té cesty kuky. Já kdybych viděla jet koně, tak jsem 3-4 metry od nich, protože vím, co udělají. Takže ono jako to, že to člověk zná ty koně, tak jako naopak, jestli je rozumný, tak vede i k opatrnosti a dělá jenom věci, o kterých ví, že zvládne. Jo? Že naopak právě protože to ví. Pravda je, že v dřívějších dobách, kdy kůň vlastně byl velice obyčejný a všední dopravní prostředek, jako ne jako dneska, že kůň je už svým způsobem je to určitá exotika pro nás. No, ne, drbej se s tou vzdečkou. No, pro spoustu lidí. Tak tenkrát se ty lidi taky na ty koně koukali úplně jinak. Pro ně to byla běžná záležitost. Většina nebo hodně z těch lidí s těma koňma přišli přímo do styku, uměli s nima zacházet, věděli, co ty koně udělají. Takový ty věci, jakože na koně se vždycky nalézá zleva, pramení právě ze středověkých dob. Bylo to kvůli zbraním. No. No. Já vždycky jsem přemýšlela, proč. Většina lidí jsou praváci. Ne, bylo to kvůli zbraním. Většina lidí nosila zbraně na levém boku, protože byli praváci, že jo. Tak nosili zbraně na levém boku. Když nasedáte na koně zleva, tak tuhletu nohu vy si dáte do třmenu, tuhle tu nohu přehazujete, tady vám nic nepřekáží. Když nasedáte z druhé strany, tak je to tak, že teď se vám to tady může zamotat, může se vám stát tohle, vy si sednete na meč, jo. V lepším případě ho
zlomíte nebo ohnete, v horším případě si ho vrazíte někam, kam byste ho vůbec, kdybyste ho vůbec nechtěli mít. Jo. Takže je to vlastně z té doby. Jinak na koně normálně můžete nasedat z jaký strany chcete, těm koním je to celkem putna. Jako, no, záleží taky opravdu dřív, jako tím, jak se to furt prostě jede, ten vojenské, ty pozůstatky toho vojenského výcviku, tak se všude drilluje zleva. Takže on jako zase, když nasedáte na koně zprava, který to v životě nezažil, tak může být ještě překvapený. Může být. Ale jinak se to běžně dneska dělá nasedat. I se třeba jako říká z důvodu sedla, že samozřejmě jak furt nasedáte zleva, držíte se za sedlo, tak sedlo se ničí, ohejbá, kostra se kroutí. Takže třeba i tady z toho důvodu se dneska jakoby doporučuju třeba u těch drahých sportovních sedel nasedat, střídat to, nebo nasedat z nějaký stoličky. Míváte třeba třmenovej řemen na levý straně bývá víc vytaženej. No, jo? Přesně. No. Že jak se zatěžuje, že tam dáváte celou svoji váhu, ten třmen se vám vytáhne jakoby. Jo? A potom tam samozřejmě dochází k tomu, že ty třmeny pak nejste v podstatě schopni dát tak, abyste měli stejně dlouhý. Protože jeden je prostě víc vytažený. Takže dneska se to dělá tak, že když nasedáte třeba na toho koně, nebo se vám posune sedlo, když ho nemáte dost dobře utažený, tak se to dělá tak, že druhý člověk vám třeba podrží třmen za třmen, vám udělá protiváhu na druhé straně a tím pádem se to vlastně jako srovná a no, nasedá se. No, nebo borci na koně naskakují. Co se taky učilo, no, že prostě existují, dá se naskočit na neosedlanýho koně, to je jednodušší, a dá se i na osedlanýho koně. To taky jsou část toho. Mám kamarádku. Když oknem dopadnu na koně, jak moc mu ublížím? No, mě by celkem bylo jedno, jak ublížím koni, já bych se strašně ublížím sobě. Když normálně vyskočí na toho koně. A to je vysloveně takový ten skok. Já nevím, jako běží hrdina na po terase. Třeba takhle z toho okna, že jo? Jo, skočí z balkonu. No, já myslím, že by ten kůň možná mohl mít problémy. Já myslím, že by měli dost ten člověk. Asi i ten člověk, teda. Já si neumím představit, že bych rozkročmo skákal tady z výšky toho okapu na koně. To bych musel být úplně blbý. Ale právě, to se taky občas dočteme. No, krásný to právě bylo v tom Zorovi, že jo, on se mu tam postavil ten kůň pod tím. Já jsem to viděl několikrát. On si skočil z toho koně a ten kůň mezi tím udělal ty dva kroky. A taková je realita. To bylo dobrý. No. Ten poslední Zorov v tomhle tom zrovna perlil. Tam to bylo každou chvíli, že jo. Pískne na koně, kůň procvala pod balkonem, ten se rozběhne, skočí na ně z toho balkonu. Tam to bylo asi třikrát, čtyřikrát. Můžu ještě malý dotaz? Dva lidi. Měla jsem takový případ, že jsem četla povídku, že jedna seděla v sedle, druhá vyskočila a sedla si dopředu a ona mě to odůvodnila z toho, aby měla lepší výhled. Jak to je teda? Záleží na tom, jak jsou ty dva lidi jako třeba hmotnostně a tak. Ale v jako každém případě si sedá dozadu. Sedá se dozadu, ale když jedou dva lidi na koni, což se samozřejmě lze, pohádá, ale ten malé druhý člověk, malý dítě, no. Ano. Ale malý tak dítě, jako to je lepší, jako malý. No. No, to ne. Tam je úzký ten kůň. Hlavně, tak už jako, je to asi jedno, Luka, je to horší. Ale to bude taky. Když držíte za tyhle částky, když horším ten kůň vyhodí, tak se zarazíte tady o tohle. Ten člověk, co sedí ve předu, tam se oni se zarazí. No, on ten kůň jenom dá hlavu dolů, ten dá hlavu dolů a už to jezdce nemáte. Tak jsem ráda, že jsem měla pravdu. Sedá se pozadu. No. Sedá se za jezdce vždycky. Ale jsou koně, kterým dosednutí zadní část bedra nedělá úplně dobře, obvykle se chtějí zbavit obou. No, není no, to úplně nic takového, nevěří. Jsou koně, kteří jsou třeba velice citliví na tuhle tu oblast a kdyby se jim tam někdo teda pokusil sednout, tak okamžitě vyhoděj. Když naskakujete na koně třeba bez sedla, ale nejste schopný skočit mu jako rovnou na ten hřbet do sedu, tak se naskakuje takzvaně na mrtvého indiána, to znamená, že na toho koně skočíte a takhle mu visíte vlastně přes ten hřbet a pak si teprve tu nohu přehazujete a dáváte ji tam. A když se někdo při tomhletom přehazování, což jsem už taky viděl několikrát, dostane koni, který je právě citlivý na tuhle oblast, když se na tom koni jakoby posune a dostane se mu někam semhle, tak je velmi rychle zpátky dole zase.
A docela se diví, protože ten kuň prostě, jak je mu to nepříjemný, no tak reaguje tak, jak je zvyklý. Vyhodí, aby se toho zbavil. On vlastně nechce nějak vyloženě cíleně ublížit tomu jezdci. On se chce zbavit nepříjemného pocitu, který má prostě na té zádi a který mu nedělá dobře. Jo. Oni ty koně obecně jsou na tuhle část hákliví tady, v těch slabinách. Proto třeba na těch rodech, oni tady mají řemínek, který utáhnou a pak to je to rodeo. Jinak ten kůň je normálně v pohodě. Ale jak se mu stáhnou ty slabiny tím řemínkem, tak on začne vyhazovat. A ten magor tam se drží a skáče tam těch 20 vteřin s tím koněm. Tak jestli se nepletu, to není to proto, že když po nich šly ty šelmy, že tak to, tam se nejlíp trhalo asi, ne? Na slabiny jsme citliví asi tak všichni. No. Ale ještě s tou zbraní, tak to je taky ten důvod, proč se jezdilo dřív vlevo, ne? Že se jezdilo při levé straně silnice. Jsem někde četla, že v podstatě člověk mohl tasit jakoby křížem, když ho někdo předjížděl nebo ohrožoval z pravé strany. Zatímco když ho ohrožoval z levé strany, tak musel... Je to hlavně důvod, proč se třeba podává pravá ruka. Že byla volna. No ne, abych jí... No protože pravou rukou většina lidí bojovala, že jo? Jo, to byla... Většina lidí byli praváci a když člověk podal pravou ruku, tak vlastně podával prázdnou ruku, kterou by no, který by normálně držel zbraň, že jo? Jasně, končíme s tento výkladem, můžeme až potom. Teď uděláme to uždění, aby jsme ho netrápili. Tohle je to, co vy vidíte, tomu se říká uzdečka. Oni, já mám takovou fobii, že spousta jako autorů furt píšou uzda. To je něco úplně jiného. Uzdečka je mnohem běžnější způsob uždění. Tady třeba, já nevím, chybí ještě nánosník, má několik částí, já to jenom vyjmenu, to je čelenka, protože je na čele, nánosník bývá tady ten na nose, lícnice jsou na líci, podhrdelník pod hrdlem, zátylník, nebo nátylník na týle. Tak, základem, čím toho koně ovládáte, udidlo. Je to asi všichni víte, jak to vypadá, to taková část. Tak. Ty kroužky a do kroužků jdou otěže. To je jediná věc, kterým jezdec z toho koně ovládá. Jo? Takže... no ne, myslím, jako co se týče uzdečky. Jo? Já když vždycky čtu povíce, že jezdec chytil koně za uzdu, tak bych se divila, protože uzda nebo uzdečka jsou všechny ty řemínky dohromady. Nikdy v životě ten jezdec nemůže chytnout za všechny. Takže jediný, za co ten jezdec chytá, jsou vždycky jenom otěže. On je to blbý, že to nemá žádný synonymum, jsou to prostě otěže, otěže a jenom otěže. Nic jiného ten jezdec nedrží. Ale prostě jo, nemůže chytnout koně za úzdu a někam ho vléct, protože to by musel těch zhruba u úzdy asi 15 součástek držet celou zároveň, což je nereálně. Takže jakoby kdykoliv prostě ovládáte koně, takhle třeba ovládáte chudáka koně, abych to odbývá. Tak vždycky se tahá, jakože opravdu jediný, co člověk drží a co, čím působí, jsou, co se týče uzdečky, jsou vždycky jenom otěže. Nic jiného prostě. No, nepovolím ti, ne. Samozřejmě uzdy existují, ale je to podstatně komplikovanější. Uzda je prostě složitější na běžný použití, je to naprosto zbytečná záležitost. Nicméně rozdíl mezi uzdou a uzdečkou je, že ty anglické uzdy mají dvě udidla, a z každého udidla jdou dvoje otěže, takže ten jezdec nedrží jedny otěže, ale každý, co má dvě. A třeba pak je westernová uzda, kde máme uzdu? Máme. Tam tak ukážeme westernovou uzdu, já vezím potom. A ta je pro sebe anglická westernová jiná, nicméně ta uzda je tvrdší, je to mnoho, pro koně mnohem méně příjemný. Je to páku nemám. Ne, no tak já myslím páku, no. Proto se používala třeba dámy v sedle, jo. Ženský, když jezdili v sedle, vždycky měli koně na páce. Máme někde pákový údy. Protože ten kůň je ovladatelnější. Ten je zatáhne toho koně, to zabolí natolik, že si rozmyslí cokoliv dalšího dělat. Nebo v historických filmech to vidíte, že takhle třeba když šel nějaký král nebo generál, nebo prostě vysoko postavená osoba, tak zase měli tu páku. Protože ten pákový efekt toho pákového údidla je tak jakoby silný a ostrý, že na toho koně působí mnohem ostřeji. Je to poměrně zabrzný, hodně nešetrný k těm koním, zvláště u některých lidí, kteří s tím neumí zacházet. Potom vůbec, ono prostě vůbec to udidlo je, když člověk, když jsou jezdci, který prostě opravdu za to rvou silou, tam opravdu stačí velice jemný ty tahy a tlaky,
a pobídky, když potom rvete silou, tak jsou koně, kteří vám udělají to, že to udidlo se jazykem, zasunou takhle mezi přední zuby, zkousnou ho a vy můžete dělat, co chcete a oni se vám chechtají, jako jo. A nebo prostě mají už ty držky tak natolik znecitlivělý, že opravdu už reagují jenom na velmi silný, prostě pobídky, což je špatně. Dá se jezdit. Ale uvidíte to v těch, na historických obrazech všude opravdu většinou jakoby, mají ty páky. Takový ty generál, no. Prostě takový ty vysokopostavení osoby, všechny mají páky na tom koni. Pak dá se samozřejmě na koni jezdit i úplně bez udidla. Jo, jde to. Samozřejmě dá se jezdit na normální provazový ohlávce, místo botěží máte kus špagátu, který tam je takhle uvázaný. Ten kůň pokavat je na tento způsob ježdění zvyklý, tak je velice dobře ovladatelný i zastavitelný, ku podivu teda. Jako, a my takhle na tom jezdíme každý rok, když děláme ty akce pro dospěláky na koní. Tak já bych to ještě rychle ukážu tu páku, no. Neboli uzdu, to je to samý. Tady nejsou dvoje otěže, oni místo toho řemínku by byly jedny otěže z těch horních kroužků a pak druhý otěže z těch dolních, jo, takže to si představte, že jdou takhle dvoje. Tohle je pákový udidlo a když vlastně zaberete jakoby za tu spodní otěž, tak ten tlak je prostě podstatně horší, tvrdší a zase na druhou stranu s tím koněm nacváláte a takhle zatáhnete a okamžitě vám stojí. Jo, když to na normálním udidle 20 metrů přemlouváte, vrtíte se v sedle, brzdíte sedem a pak možná zastavíte. Ta páka je natolik ostrá, že tam stačí jeden prudký pohyb. Proto se to ale používalo do té bitvy, no, poměrně často. A potom na normálním udidle, když potřebujete opravdu zamezit tomu koni, aby s váma šel dopředu, tak ho musíte stočit do strany. Musíte ho stočit vlastně jakoby do boku a on jak přestává vidět dopředu, tak on se stočí do toho boku a třeba s váma bude chvíli kroužit takhle, jako, ale už vám nepůjde dopředu. Kde to je třeba z nějakého důvodu špatný, nebezpečný, nebo tam prostě nechcete, jo. A tak. Indiáni jezdili bez ničeho, že jo? Ty jezdili na těch provazových ohlávkách. Dneska se to používá právě při té přirozené komunikaci s koněm, kdy se jezdí bez sedel a na provazových ohlávkách. Dá se to, skutečně se to dá. A ten kůň je bez sedla, když sedíte na koni, tak toho koně mnohem víc jako vnímáte. Jo, vnímáte napětí svalů, vnímáte ten pohyb toho koně. Jo, a jsou skutečně lidi, kteří dokážou na tom koni jezdit jenom za pomoci, vlastně oni se vůbec nedržejí nohama. Oni vlastně na tom koni držejí jenom rovnováhou. Jo. A znám takových lidí několik a hrozně mě štvou. Tak tohle je jeden typ bezudidlový uzdečky. Ono těch bezudidlových uždění existuje spousta druhů, od Hakamore před Sidepooly až před ten Beatles Bridle. Nebo prostě dá se samozřejmě jezdit jenom případně na nějakém typu ohlávky. V každém případě jako v historii se to moc nepoužívalo. Používá se to dneska, páč je to prostě šetrnější a na spoustu jakoby vandrů, procházek, výjížděk a nebo se to dá použít. Nedá se to moc použít do sportu, protože ve sportovních disciplínách máte předepsanou výstroj a tohle do ní nepatří. No, prostě, jasně. Ale většina koní, když je zvyklá na udidle a čas od času jim dáte bez udidlovku nebo si na to zvyknou, tak úplně v pohodě na tom chodí. Jo, že tam se netlačí za ty koutky, jo, že to, jakoby toho koně nebolí tady, aby za vás poslech, ale tlačí se na nos. Takže vy ho tak jako tlačíte a ten nos je hodně citlivý, ta nosní skořepina, takže ono to toho koně taky celkem bolí. Takže na ten tlak samozřejmě reaguje taky, no, ale jako nezastaví, no, úplně taky. Tohle je v podstatě hodně jemný uždění, no. I jako, co se týče té bezudidlovky, protože ta Hakamora potom je o něco níž a má větší páku. A tam je zase potřeba mít citlivou ruku, protože jinak existuje takové pravidlo, že ty koutky, když toho koně jakoby škubete a jsou samozřejmě koně, které jsou poškozený, mají ty koutky odřený, znecitlivěný, ty koutky se dají zrevitalizovat, ale ten nos už nikdy. Ten jak se poškodí, prostě ta skořepina, tak ta už se jakoby nespraví nikdy, tak prostě je to kost. Když už jsme u
už jsme u té tlamy, darovanému koni na zuby nekoukej. No dobře, no, protože to se říká kvůli stáří. Jo. Má hezno. No ten je starý, jak stará Boleslav. Má spodní zuby, to je zbraně, jako to je vybroušení. No, to, co jako on má ten zkus jakoby takhle šikmej, tak to samozřejmě je otázka toho stáří. Normálně jsou ty zuby jakoby relativně proti sobě. Nicméně dneska existuje úplně velmi ceněná profese koňského zubaře. Že jsou lidi, kteří objíždí buď s uličními nástroji, nebo s elektrickýma bruskama, stáje. A dneska se na to celkem dobře hodně dbá, na tu zubní hygienu, ne že by teda jako se čistilo kartáčkem, ale téměř většina koní kouše trošku šikmo a ty zuby se dobrušují do různých špiček a pak píchají do těch do prostě té sliznice. A ten kůň samozřejmě jinak je špatně žere a samozřejmě, když třeba se na něm jezdí a zatáhne tam to udidlo, tak je nevrlej, protivnej, vzteklej. A zobrazí se to na tom, jak jakoby poslouchá, jezdí a často si zjistí, že to je prostě otázka těch zubů. No. Že prostě oni rostou trošku šikmo a jako už dneska myslím si, že doba, kdy se poznal člověk stáří podle zubu, to už si myslím, že dneska. No to, když mu chcete opravdu, když vám třeba nechce vzít to udidlo, což dělá spousta koní, a chcete mu tu tlamu otevřít, tak on vlastně v těchto těch místech tadyhle ty zuby nemá, tam je mezera. Že tam můžete zcela bez zábran jako strčit klidně prst. Jak je to při těch zubařských zákrocích? Jsou ty koně nějak? Jo. Kovový rozvěrač, otevřel se huba, zubař má čelovku se světlem a někdo pevně drží koně. Jo. Rozvěrač je strašná zbraň, protože je to velká jakoby kovová součást a vždycky nejvíc zubařů se dávají pozor, aby nikdo u toho nestál, protože kdyby ten kůň mlasknul hlavou s tím rozvěračem, tak toho člověka omráčí. To je hever na hubu, ne? No, je to jakoby... Tady, už jako extrém. Většinou ty plemena, které nejsou moc vyšlechtěný, tak žijou díl. Jo, je to jako u psů. Podvraťáci se dožívají většinou bohatějšího věku než ty opravdu vyšlechtěný plemena. Zejména ty plemena, které jsou třeba přírodní, jako, nebo takový ty hodně primitivní, jako jsou třeba opravdu ty huculové, nebo ty islandský pony a tak, tak ty se dožívají nejstaršího koně, kterýho jsem viděl, tak tomu bylo 34. Ale ten už sotva stál na nohou, to už to byla klesná, ta už opravdu byla kvá hodně rozvýšlená. Ve 20 letech je půj starý. No. Podle ústřední evidence v České republice je nejstarší poník 42, ale tak žije. No. Jako poníci jsou takový ty, bohužel. To jsou výjimky. Jako. No, jako říkám, ve 20 letech samozřejmě ten kůň je starý a záleží na té míře opotřebení. Co zažil, co se s ním dělalo, jak prostě... Jaký měl žrádlo celou jakou měl péči celkově. Jakou měl fyzickou kondici, to je jako lidí. No, a fakt je, že s těma menšíma plemenama koní se dá docela slušně jezdit pracovně třeba do takových klidně 24, 25 let lze. Pokud se ty koně nebudou nějak extrémně honit, jako, tak opravdu i s takhle starýma koněma se dá normálně v pohodě prostě pracovat, dá se s nimi jezdit. A pak už je teda dobrý je spíš jako dávat jim lehčí jezdce, jako jo, míně třeba zatěžovat nebo tak, neposadit na ně metrákovýho chlapa, ale někoho, kdo má třeba těch 60-70 kg. No, jakoby samozřejmě s tím souvisí ani tak ta váha, ale to, že s věkem přichází to, že samozřejmě ten kůň spadne ze svalu, jo. Tady jak ten toho jezdce drží tady na těch svalech, na tém hřbetě, tak tím věkem ty svaly prostě postupně ochabnou a už tam a už se nevytvoří. Takže proto se pak jako i řeší ta váha prostě, protože aby to pro toho koně bylo jako lepší. Jinak samozřejmě oni, tím ten kůň je strašně silný zvíře, jo. Oni si tu svoji sílu ani neuvědomujou, jo. Ale takový ty obavy, jako že takhle velký kůň na sobě neunese, prostě opravdu vzrostlýho člověka unese. Pokud se potom koni nebudou chtít nějaký extrémní výkony, aby s ním lez do takovýchhle kopců, nebo aby s ním 2 hodiny někde cválal,
tak ten kůň ho celkem v pohodě na sobě unese a normálně s ním půjde. Jako, když jsme u toho cvalu, jak dlouho kůň vydrží jít, klusat a cvalat? Jít vydrží. Kde by se zastavil? On sám o sobě se zastaví kdykoliv, ano, když tam je žrádlo. Jako, jo. Dobře, no, ale třeba zrovna teda včera bylo mistrovství Evropy tady v Mostě a samozřejmě tam byly jakoby speciální koně, byl teda trénovaný a z těch 160 km vítěz udělal za 7,5 hodiny. Jo, takže záleží ale na tréninku a samozřejmě tak tohle jsou takové jako trošku extrémní. Jednak ale záleží na tréninku a na typu koně. Potřebujeme vidět, dejme tomu například, aby jezdec například nejak 3 dny v jednom kuse nebo týden, že jo? No může, ale musí jít krátkou vzdálen. Může. Ale proč by to, jako co pro 50 kiláků denně takové průměr? Ale zase musí jít pomalu, no. Prostě. Když jsme jezdívali ty putovačky, tak jsme jezdili v průměru okolo 30 km denně. Ale hlavně to bylo díky tomu, že jednak jsme tady v této zemi se těžko hledají trasy, které by byly nějak mimo civilizaci a aby člověk furt nejezdil sem tam. My jsme jezdili takový okruhy veliký, asi 150 kilometrový. A těch 30 kiláků za ten den, tak jsme byli v tom sedle průměrně, já nevím, 4, 4,5 hodiny. No, záleží dobře, jak dlouho tady jezdec jede. Jestli jede z bodu A do bodu B a je to od sebe vzdálený 100 km, tak to klidně za ten den dá. Ale kdyby takhle měl jezdit každý den, tak ne samozřejmě. Jo, my jsme třeba minule na závody, tak jsme měli 6 ráno, v půl třetí jsme byli zpátky, měli jsme za sebou 100 km. Ale jako nemůže to ten člověk, ani ten kůň dělat každý den. Právě tam taky četla jsem, Hrdina vyjel z Brna, jel do Prahy a byl tam druhý den. Tak to ne, no. Já si myslím, že tady je právě nejhorší ten odhad, prostě jak dále kůň by nejel. Já myslím, že ne. A rozhodně ne po cestách teda. Opravdu normální, jako průměrná ta rychlost, která se tak jakoby jezdí na těch 160 km, se je 12 hodin, takže si myslím, že... Je to... No, nebo když si vezmeme například posla, dejme tomu, že máme posly a teďka máme stanice, kde on přesedá, tak jak dlouho, dejme tomu, ty stanice musí být od sebe vzdaleny? 2 hodiny, dejme tomu, no. Jo, jestli by druhá... Prosím tě, většinou, když měl právě, tohleto měli strašně vymakaný ty Mongolové, jo. Oni měli systém jízdních poslů a když třeba zemřel chán Egedej, který se uchlastal, a tenkrát potřebovali stáhnout všechny prince čingisovský krve na volbu nového velkého chána, což tam museli být. A Bátů byl zrovna v tu chvíli na Jadranu. Jo. Protože on protáhl celou tou Evropou a dostal se až na Jadran. Ale on byl Čingischánův vnuk a tak tam musel být u toho. A oni poslali teda rychlýho posla a ten to udělal tu vzdálenost zhruba z toho Mongolska sem, jako na ten Jadran. Mu to trvalo zhruba asi necelý měsíc. Jo. Ale oni to měli vymakaný, protože oni měli zhruba přibližně okolo 50 kilometrů měli udělaný stanice, kde borec přijel a tam měli už připravený koně, on z toho koně ani nesesedal. Ani 50 kilometrů je docela zbytečně malá vzdálenost, že by to zdálo i na delší. Někdy byly i delší, samozřejmě. Když jedete, samozřejmě třeba necvaláme celou dobu, jo, ale těch 20 kilometrů, to je hočka 10. Ne, tak on je to opravdu... on když jede rychlej, tak on jako těch 30-50 kilometrů, to je... On je to opravdu ne, nebo kusem. Cože? Cválem nebo kusem? No oboje, podle terénu, no. To se ale... střídá, ono se všude cválat nedá, že? Ale no. Druhá věc je, že každý kuň má trošku jiný, každý plemeno má jiný typ, někdo je kusový, některý koně, někdy jsou cvalový. Ale jsou jako výzkumy, že nejdýl vydrží takový jakoby pomalej cval. Jo, že ten kůň jede pravidelným pomalým cvalem, při tom cvalu se zatěžou nohy méně než klusu, ale... To vidíte ve westernech, kdy oni tam přejíždějí, jedou si v poklidu krajinou a pokud teda nejdou vyloženě krokem, tak oni jedou takovým tím houpavým, povalým, pomalým cvalem a to skutečně ty kovbojský koně, který na to byli zvyklí, tak to vydrželi hodiny. Jo, tímto způsobem jet. A ono to je poměrně dost rychlý. Jo, my když jsme chtěli se co nejrychleji přesunout někam, tak jsme prostě začali klusat. Protože ty koně vydrželi klusat klidně třeba půl hodiny v kuse, to nebyl problém.
A když to, kdybychom chtěli, aby půl hodiny cválili, tak už by to ten problém byl třeba, když jsme měli víc zatížený, nebo tam byl blbej terén, nebo takhle jako jo. Takže byla dobrá kombinace kroku, cvalu, klusu a dá se ujet poměrně značná vzdálenost jako prostě relativně docela rychle. No. Tak dejme tomu pošli pusli. Hrdina vyvedl koně ze stáje, nasedal, že jo, a všechno a vyrazil tryskem z hradu. No, to by kámo hovina. No, tak jako dá se nakopnout kůň, že jo. Viděl jsem to na vlastní oči, že normálně ze stoje ten kůň opravdu vyrazil rovnou cvalem. No tak je to součást rezervních úhlů, že zase na cvála, no, jde to, ale není, ten kůň je studený, nerozhejbaný. Jako není to nic hezkýho pro něj. Samozřejmě, já si myslím, že spoustu hrdinů je to celkem jedno ten kůň, takže ono jako ne, že by to nešlo. Ale je fakt, že ten kůň je hodně z té stáje třeba stuhlej, že by samozřejmě mohl, protože to se často stává, že ten kůň že má jakoby problémy se svalama, že stuhnou jim svaly, že prostě jo, mají různý myopatický problémy, takže ono jako úplně prakticky to není. Nicméně, kdyby to bylo z výběhu, kdy ty koně zbyly 23 hodin, trajdají po té trávě a žerou tady a chodí pořád, tak to potom jo, to potom je jako, tam to asi by nebyl takový problém. No, ono vždycky takhle, to jde, ale není to nic zdravého. Rozumíš, ve chvíli, kdy tomu hrdinovi jde okej hák, tak patrně se no, jasně, asi no, koně moc nevohlíží, ale jako technicky to jde, že vyrazí opravdu rovnou v podstatě místa ze stoje, že rovnou nacválá. A vyrazí, ani to ten hrdina nechce udělat ten kůň, jako někdy kolikrát by hrdina dá v klidu naset a kůň se něčeho legne ucvále. No, jinak je pravda, já nevím, kdo z vás třeba občas cvičí nebo chodí do fitka nebo něco, že jo. No tak když začnete tam hned se snažit podávat plný výkony a nerozhejbete se, nerozcvičíte se, velmi pravděpodobně si něco natáhnete, natrhnete, hejbnete si s něčím, s čím byste nechtěli. Jo, to je to samé u těch koní. Oni prostě, když jsou opravdu stuhlí a teď najednou po nich někdo chce nějaký takový věci, tak oni to třeba i udělají. Ale pak může dojít k tomu, že si tam nějakou tu šlachu nebo ten sval prostě natáhnou, natrhnou a vlastně je to celý efekt k ničemu, protože ten kůň je najednou ochromlej a nemůže. Ale ve středověku na to nikdo nepravil. A jenom ještě, když jsme u těch výkonů, já se chtěl, jestli máte nějakou představu, kolik ten kůň třeba skočí? Přeskočí, když takhle s ním pojede ten hrdina. Do výšky nebo do dálky? No, do dálky nebo do výšky. Co? Do dálky nebo do výšky. No, do výšky určitě. Ne, to je strašně přehnaný. Ani náhodou. Musíte si uvědomit, že první, když jsme se víme o kraně, už mu tě smílo, tak jsem mu zkritizoval středověký svět, pač tam měl napsáno, že kůň skočí 2 metry do vejšky. To jako, jsou v Gvíně, jsou v knize rekordů, jsou takový jako rekordy, jo. Ale prakticky to je absolutně nereálný. Je dost problémů, aby ten kůň skočil metr. A jako jestli na to, a to jsou trénovaný koně, samozřejmě skočí. Na olympiádě se jezdí 160. Ale i ten metr je dost obtížný, aby ten jezdec přesvědčil toho koně a on s ním ten metr skočil. Jo? To jako skočit metr je dost náročný. Samozřejmě v tom stresu Šimi taky někam skočil, že jo? Takže ono jako by... No, on skákal ze skály. No, to je úplně jedno, jako jo, prostě ve stresu ten kůň skočí jako hodně víc, jo? Ale nemyslet si, že by jakoby prostě ten kůň na to nebyl určitě ve středověku trénovaný, ten jezdec taky ne. A ty sedla na to taky nebyly. Vemte si, jak jako velký jsou, skákání moc není, no. Jak vysoko jsou kůly ve výběhách, na ohradách, jo. Většinou bývají tak zhruba v takovýhle vejšce. A není to kolikrát žádný problém pro to. A no, ale jenže ty koně jsou bezjezdce, když už se rozhodne ten kůň to skočit, většina těch koní to respektuje. Ale když už se to rozhodne skočit, tak ten kůň je bez jezdce, že jo? A udělá si to podle svýho. Jo? Ten jezdec ho tam může, pokud s tím koněm není vyloženě neumí fakt dobře jezdit, tak on toho koně může špatně navést na tu překážku, pobídne ho v nesprávnou chvíli, jo? A ten kůň mu to mnohem častěji třeba šticne a ten jezdec potom letí přes tu překážku, pokračuje teda sám a ten kůň se tam zastaví a napřed si to chce prohlídnout, co to vlastně se po něm, tohleto, támhleto, jo. Ale běžně v terénu tam padnete na překážky, které jsou třeba takhle vysoký, tak to jo. Ten kůň s váma hupne. Ten kůň to s váma normálně skočí, jako jo, to není celkem problém, ale
tak už tam máte něco vyššího, třeba dejme tomu popás, nadpás, tohle to je tak zhruba ten metr asi. Tak tam už by ten problém opravdu mohl být, pokud to není kůň, který není, pokud to je kůň, který není zvyklý skákat, jako jo, tak ten si to bude chtít prohlídnout a očuchat a já nevím co všecko. Vy máte jiný úmysl, teď se vaše úmysly skříží a většinou vy teda pokračujete přes tu překážku, jak bylo vaším úmyslem, ale už bez toho koně, který stojí před tou překážkou a prostě kouká a zkoumá teda, co se to tam vlastně děje. Ale viděl jsem i koně, který dokázali podlézt normálně ve výběhu pod břevnama, se no, prošoupali ale... ven. Já jsem byla na závodišti a tam jsme měli taky exkurzi a ten říkal, že jak jsou normálně ty boxy, tak normálně dokázal z těch boxů podlézt. No jo, dokonce. To jsem neviděl, ale to už jsou ty koně jsou tak vypatlaný. Že... Ale fakt, že v tom stresu je fakt, že kdyby byl nějaký útok nebo něco, tak tu chvíli ten kůň jako se nechá zvlbnout a skočí odevšad z hradeb a tak dále. Asi to jo. Jednorázový výkon určitě může být úplně takhle jakoby nadstandardní, ale úplně tak jako běžně ne. Jako, jo. A jak je to, dejme tomu, například přes průrvu? Dejme tomu, nebo nějaká prostě dálky. No nevadí, jako, jo, skok jako do dálky, jo. Do dálky, no. Tak to co tomu koně nevadí, ale no. Tam, ono, druhá věc je, že vy si vyhodnotíte, že vám teda jako hoří něco za zadkem a že skočíte a ten kůň třeba, jemu se nezdají ty nájezdníci nějak bezpečný, jo, tomu se zná určitě ta průrva, jo. Takže to jakoby někdy jako fakt je dost náročný, aby člověk tomu koni vnutil vlastní vůli, jako. A i když ta průrva, samozřejmě do dálky ty koně skáčou líp, jako, ale může se stát, že prostě nechce. Kolikrát ten kůň prostě nechce. Jako, že obecně bych to řekl tak, že lidi jsou schopni skočit do dálky dál, jako než ty koně. No, no, to je takovej bod Beamon, těch 890, to nevím, s tím si myslím, že těch 9 metrů, s tím by ty koně měly docela starosti. Jako, to. Tak, já myslím, tak ty 3 metry do dálky, 2-3 metry, ale nic určitě. Jako... To asi, jo. A já si myslím, že větší problém je, že ten kůň má někde podlézt, jako pod kládou. A je mu to tak, že on vyhodnotí, že se tam nevejde, tak tam nechce. Když se to malinko sníží a projde. Ne? Ne. Ale druhá věc je, že buď ten stres a nebo jídlo. No. To jsou takové jako no, věci, že to ten kůň klidně skočí v ohradu, která je takhle vysoká, nebo podleze takovou, protože tam je to jídlo zatím. Jídlo je dobrý, no. To je takové. A jestli chtějí vidět hodně špěvní koně, tak máme tam něco tam vyválili. Ale to bílým je to obzvlášť vidět. Jeden kůň vůbec oblíbený bílý kůň jako hrdinu, to je takový jako, to je hrozně. To je jako i nepraktický. Absolutně, nikdy není bílý. Takže už má citlivější kopita. No, má úplně k ničemu kopita, ještě se musí čistit. No. Ono to v těch filmech nevypadá, že ho ten hrdina čistí, ale... No ten to, hrdina ho nečistí právě, to je... Ale v tom filmu, bohužel, on ještě není jako ten kůň šedivý, že byl od prachu. On je prostě žlutý u těch hoven, že jo? Prostě, že mám jako věcně někam do té betvy a jde ty závody, to je hrozně obtížný. Já známou mám, která má strakáče a oni ho koupou v nějakých šamponech a bělidlech. Před každou akcí ho musí celýho vykoupat a zabalit do dek, aby jako na těch závodech nevypadal úplně jak prase. To je jako fakt, jako, je to oblíbený plem, jako barva, ale je to fakt strašně nepraktický. Takže proto to nechávali těm vojevůdcům a generálům, aby ano, ty na něm popocházeli sem a tam. Tak no, to je to jako... Ano, to byl takový přehlídkovej kůň v podstatě, tak, no. No. Ono je to i docela nepraktický z praktického hlediska, když vám tam sedí generál na bílém koni, tak je to velmi snadný terč, no, ne, protože je nápadnej, že jo. Vím, že ty bílí koně mají jemnější kůži a líp se odírají a je to takový jako... To není to má oblíbená barva. Takže v podstatě je to trošičku jakoby na nákup kalbínovi až? Tak albínovi ne, oni nevím, jsou albín. Albín má červený oči, ten jasně, kůň no, třeba nemá, ten má modrý, ale... A ta kůže stejná, ta kůže je jemná, no. A když jsme u ty kůže, tak jsem koukala, že tady máte specifický plamero, který teda není bílý a taky má slabou jemnou kůži. No jo, no, ale zase jsou odolnější a líp se hoví. No, a chal se hojí úžasně rychle. Úplně neskutečný. To je ještě líp než u co. To prostě divný koně. Ale jsou úžasné. Tady dotav. Tak se zeptal, jaký je rozdíl mezi celem, trotem, trapem, měli způsobit chůze, běhu, kursu. Nejdřív základní chody koně. To jsou úplně jiný, z jiných disciplín. To vůbec jako... Do středověku ne. Ne. Dobře.
cvál, když běželi hodně, tak jak se tomu říkalo tryska, což je stejně zase jenom cvál. Jako ale rychlej. Rychlej. Ale tady to jsou ten, to je z westernu, ne? Myslím nějaká disciplína, že oni tam mají ten cval nazvaný nějak jinak a klus mají nazvaný lok nebo něco. Tak no prostě mají, to jsou, ty westernu mají takový speciální názvy těch chodů. Tak je nepoužívat. Protože... Jedině, co jsi mluvno, mohl použít je mimo chod. Jako, rozumíš, mimo jako proč to používat ve westernu? Oni když takhle jedou, tak oni ví, jak se tomu říká. Aby si říkal, já jdu dneska trotem, jako to asi ne. A jinak je to prostě, oni mají prostě, oni mají jakoby hrozně pomalej cval a méně pomalej cval a víc pomalej cval. Jo. No, v angličtině třeba tak canter je pomalej cval. Jo. Ale zase canter se prakticky používá zase jenom v disciplíně u rozťových koní. A jo. Potom gallop. To je vlastně ne, ale to je zase, to jsou jenom termíny, jenom z dostihu. To zase no, u normální jistě, no, koní není. Každá ta disciplína to má jinak a myslím si, že disciplíny po více těžko. Je to spíš jiný názvosloví, ten pohyb toho to koně je v zásadě. To jsou oni se nic jinýho nevymyslí, že jo? Nic jinýho. Pak je mimochod ještě. Pro vaše potřeby se bohatě vystačíte s krokem, s cvalem, s klusem. A maximálně třeba opravdu někdy ten trysk, jako když opravdu chcete zdůraznit, že to bylo hodně rychle. Ano, trysk, ale nemůže jet kůň tryskem třeba několik hodin, to je nesmysl, to prostě nevydrží. Taky nevydržíte sprintovat kilometr, že jo. No mimochodní, má nějakou výhodu teda? To je taková jako libůstka. V některých chodech je pohodlnější. Oni to nějak jako šlechtili na to, že to je pohodlný, že oni chodí takhle. Hodně tak se to blouc používalo pro ženský. No, když se jezdilo v dámském sedle. No, hodně se to používalo pro ženský právě jako ten mimochod, ty mimochodníci. Já jsem to nezažila, ale říká se, že je to velmi příjemný. Ale samozřejmě ve cvalu žádný mimochod není, cvala to furt stejně. Ty, no. Tam se nohosled změnit nemá. No, nebo třeba... Tady dotaz. No. Teď, když je jezdec, který je naprosto neskušený, řekněme, a teďka jede s někým, že teda nemusí toho koně úplně řídit, že ten kůň následuje, kolik toho vydrží ten jezdec, než jako... Vydrží to přesně do té doby, než spadne. Jako takhle, on ten jezdec ten den vydrží hodně, ale ten druhý den. Jo. No. Takže je nereálně, že třeba týden prostě někam jede a předtím seděl jednou na koni a předtím... Jde to, ale ten člověk strašně trpí. No. Ve chvíli, kdy dlouho nejezdíte na koni, pak si na toho koně vlezete a jdete se jenom krokem takhle projet někde v terénu, nic hroznýho se neděje. Ve chvíli, kdy vlezete na jízdárnu a začnete tam zkoušet různý švíky, tak druhý den potom zjistíte, že tohle, jo, vnitřní strany stehen vás příšerně bolej. Jo. Některý lidi bolí zadek, nevím, mě zadek nikdy z koně nebolel. Pokud nejezdíte bez sedla a ten kůň nemá takovejhle hřbet špičatej, jo, tak ten zadek vás většinou moc zase až tak tolik moc nebolí teda. Jako jo. Když jedete hodně dlouho na koni, začnou vás bolet kolena, protože máte ty nohy uskrčený, vohnutý, prostě sedíte furt vlastně dost podobně, když jedete třeba hodně dlouho krokem, jo, nebo tak. Možná měli takhle spíš ty nadchrbnový prostě natažený. No, ale i tak ty kolena bolejí. Jasně, ale je to méně zátěž. Když je člověk v sedle třeba 6 hodin nebo takhle, tak potom opravdu už toho začínáte mít dost. Já jsem vždycky záviděl kovbojům jako malej kluk a pak, když jsem sám teda měl možnost být v sedle 6-8 hodin denně, tak jsem zjistil, že to fakt není sranda. A nedělali jsme bůh ví jaký kousky přitom, jako dělali oni, a i tak toho člověk měl plný zuby. Ano, dá se i bez jakýhokoliv tréninku na toho koně sednout a jet na něm klidně celý den, pokud se na něm člověk udrží. Ale musí se počítat s tím, že potom, potom opravdu bolí skutečně celý člověk a jste strašně utahaný z toho. Když jsme jezdili ty putovačky, tak tam byli prostě lidi, kteří měli tendenci jako si sebou brát různý takové věci, jako že třeba se ještě tam budou něco učit, jo, nebo takhle. Večer z těch koní spadli. Akorát se připlazili k tomu ohni, kde teda snědli tu večeři, co jsme jim tam uklonili, a chvíli tam poseděli, dali si to kafe a potom odpadli a byli totálně mrtví, jako jo, když na to nebyli zvyklí.
A ono, no, když... věc je, že taky ještě jako s koně celkem dobře můžou bolet ruce. Pokud máte koně, které je jako temperamentní a držíte ho několik kilometrů, tak potom ty ramena, záda a ty ruce jsou... Zádový svaly hodně bolej, ruce hodně bolej, ramena. Jednou jsem měl možnost... To vypadá jako masochismus, jednou jsem měl možnost osobně, jsem měl Huberta jednoho a byl tam mimo jiný, tam byl Váňa taky. Jo? A to je člověk, který je asi takhle vysoký. Má takovýhle ramena. A když jsem mu podal ruku, tak ta moje ruka byla tak o polovinu menší než ta jeho. A to bylo, jak kdybych měl v ruce dubovou fošnu. No, ten měl ty ruce tak strašně tvrdý. Prostě a to bylo vidět, jak obrovskou sílu prostě oni mají ty žokejové v ramenou, v rukách, v zádech. No, to byste poznali, kdyby s váma chtěl zdrhnout kůň někam, jak se musíte opravdu vyloženě zapnout všechno a jak ho tam rvete a on na to kašle a jede si prostě furt. Zakousne udidlo a jede furt. A je to opravdu dřina docela, no. Když jsme u těch puťáků, jak by se ideálně hrdina měl starat o svého koně, se kterým táhne krajinou od někud někam? No, každopádně měl by zarazit někde, kde je dost vody. Jo, potok, rybník. Usedlost. Celkem cokoliv, jo, ale tu vodu potřebuje nutně. Vodu a píci. Bez té pastvy ten kůň by mu nějakou chvíli vydržel, jako nebylo by to nic moc. Můžete hrdina něco víc s sebou, že jo, nějaký oves nebo něco si může táhnout sebou, ale... A zase tak jako ty pasty je všude dost, jo, tak prostě... Zásadě, jo. Ale kůň je založený na objemném krmivu hlavně, on potřebuje neustále přísun potravy, aby měl furt plný střeva. Že pak, jak to má prázdný, tak už má problém. Nicméně ta spotřeba třeba toho sena je minimálně 15 kg na den. 15-20 kg denně by měl ten kůň sežrat. A tý zelený pastu je to třikrátové. No. Jinými slovy, neexistuje, že by se hrdina vydal někam, dejme tomu, do pustiny holých skál, kde by třeba byla voda a sebou si táhl v kapse jeden malý typlíček ovsa. Ne. Jako jo, pokud by tam chtěl projíždět dva dny, tak by to šlo. Jasně, no krátkodobě to taky jde, ale... Ten kuň by mu to vydržel, jako jo. Ale pytlíček ne, teda. Ale pokud by tam chtěl táhnout třeba měsíc, no tak ten kuň mu tam vcipne. Jo, nebo zeslábne natolik, že nebude už schopnej vůbec ho unést na sobě. No a kromě toho jídla, tak ještě záleží třeba na závislosti na tom počasí, tak se nevozí deky jenom pro toho hrdinu, ale vozí se i pro koně. Ta deka je poměrně častá věc, která toho koně chrání v dešti, nebo prostě, že když je spocený, že se na něj hodí, tak jako tak je stejně jako když člověk se stará o sebe, když má za sebou nějaký úkon. Takže ještě ta deka je taková věc, která by toho, tomu koni dost pomohla. No, a na vejští pouště je teda hrozná zima v noci. No, oni to dělají většinou tak, že když tam jsou ve stádě, oni se zcuknou dohromady a tam se vytvoří poměrně takový mikroklima vlastně uvnitř toho houfu, že tam je relativně teplo. Jo. Jinak jako stádo vlastně vždycky vede nějaká stará klisna. Jo, žebčáci, ty tam jsou proto, aby... Opodňovali ty klisny. Ty dělají ty, to taky, ale ty dělají ty bodyguardy. Jako jo, že když... vyvstane nějaký nebezpečí a je potřeba bojovat, tak ten hřebec teda začne bojovat a ta klisna mezi tím řekne, hele, on si to tady s nima vyříká a my jdeme pryč. A odvede ten zbytek toho stáda. Ve stádě, jako ostatně v každý společenství, má prostě určitou hierarchii. U těch koní je to taky tak. Jo? Poznáte to krásně podle toho, když se někam dá žrádlo, který koně tam přijdou první, který první začnou žrát, když je tam třeba omezený přístup k vodě, jo, tak vždycky jdou napřed pít ty koně, který jsou tam nejvejš. A když se tam pokusí proniknout nějaký kůň, který je níž, jakoby pod nima v tom stádě, tak oni mu velmi důrazně dají najevo, že teda tohle to ne a že on bude pít až po nich. Jo. A ty hierarchie se tam samozřejmě neustále mění v tom stádě, to není jednou daný, jako jo, to se opravdu neustále mění, ty koně, co jsou níž, se pokoušejí dostat vejš,
tam ty koně, co jsou vejš, tak ty třeba v průběhu let potom slábnou a dostávají se zase níž a tak podobně, jako to tam je neustálá taková cirkulace, takové změny tam jsou, ale jinak to tam funguje přesně jako u lidí, jako jo, to je úplně stejný. Prostě někdo to šéfuje, někdo to brání a ten zbytek si to mezi sebou nějak vyřikává. Prostě rozháže a vyřikává si to neustále, si to vyřikává. A nějaký vztah jako Klisna a její hříbě? Je? Není? Tak já si to mám poměrně dlouho. Tam jako, co ty hříbata odstavují průměrně v 6 měsících, ale tak když jsou třeba v tom stádě, tak můžou s tou Klisnou být poměrně dlouho. A... Ona si vyvíjí, ona když zabřezne, jak se ho vyžene sama. No. V zásadě. Záleží prostě to, ale tak mají vztah samozřejmě, ale tak jako potom už jakoby zase to není tak náročný, tak zásadně, já jsem třeba měla jednou našeho koně, to byly jako dva roky, tak pak už byla není celkem naštvaná, že furt se pokoušel 180 kohoutku pít, jako jo, že tam teda, to mrzelo, takže do určitý míry, ale to už si to pak tak jakoby, to je stejný, jak prostě s dítětem otravuje, tak jako, jak je starší, tak už to řeší. Ale frovat to z baráku. Dobře, takže ještě horký letní den, konec cesty, sundané sedlo, kůň se někde vyválou, co teď? No, kůň bude odpočívat. Kůň se jde buď někam pást, má-li kam, no, napije se, zase ne hned teda po tom, co se z něj sundá, se dojede, zarazí a ne, že se z něj sundá sedla a rovnou se mu strčí čumák do vody, že jo. Tak ono taky by se mělo dojíždět krokem, že jo. Dojíždět krokem, no jako jasně. Uklidnil a no, to je jako neskákat u říčenej rybníka, tak to je v podstatě adekvátně stejný. No, to je tak stejný. A, no a potom buď to se dělávalo to, že se koně někam vážou na noc, my jsme je vázali na těch putovačkách buď ke stromům, nebo jsme měli úvaziště udělaný z horolezeckýho lana, z karabin, kde jsme ty koně prostě takhle cvakali. No, oni tam vydržejí přes tu noc. Pokud jsou u stromu, zejména u listnatých, tak je velmi reálný nebezpečí, že ten strom normálně oholej, že ožerou půru od toho, kam došáhnou, až kam došáhnou nahoru. No, zejména buky teda mají rádi, no, a takovýhle věci, to oni jako umějí. A nebo se používají ty vázací kolíky, že se vlastně zabije do země kolík, tam se k tomu přiváže kůň, který pak může cirkulovat v určitým okruhu okolo toho kolíku. Zase ten kůň by na to měl být nějakým způsobem zvyklej. Když na tom nebude zvyklej, tak se tam zamotá do toho špagátu a způsobí si nepříjemný třeba zranění, protože spanikaří a dělá si smyčku na noze a začne tam sebou škubat různě a tak podobně, jo. Nebo někdo si určitě koně napouta, že se spoutají ty přední, ale jako všechno spoutají, musí být zvyk. Když se ten kůň jenom obyčejně přikváže, není na to zvyklý, tak odejde se stromem, s tou ohradou, s čímkoliv. Jo. Prostě, ty panice ten kůň pak vyvine neužitelnou sílu a zlikviduje všechno, co uvidí, k čemu byl přivázaný. Jako na všechno se musí... On klidně přetrhne ohlávku, no. Jo, když na to přijde. A tak jako ty moderní jako vazáky z různých syntetických materiálů, to oni nepřervou, jo, takovou sílu nemají, ale buď natáhne karabinu, nebo přerve tu ohlávku, ať má na sobě jakoukoliv. No mně se stalo, že prostě, já jsem spadla, kuň odběhnul, protože mu takhle vysely, šlápnul. No, a úplně prvaný. Proto třeba westernový otěže jsou dělený. Jo, ty jsou z těch důvodů, když ten jezdec spadne, aby ten kůň v podstatě se do toho nezamotal tam někde. Ono se jako říká, když ten kůň jako teda jezdec spadne, ten kůň si hrábne do otěží, že si může zlomit nohu, je to fakt strašně neobvyklý. Ve většině případů prasknou ty otěže a už má i jezdec anglického sedla má najednou zdvojené otěže. Ale většinou se prostě ta otěž neudrží, no, že málo kdy se něco stane tomu koni, většinou prostě praskne ten materiál. Samozřejmě mohlo se stát a stávalo se, že když jezdec padl, že se mu zachytila třeba noha ve třmenu. Anglický sedla mají sedlový zámky, třmenový zámky, kde vlastně by se to teoreticky teda, pokud je to dobře ošetřovaný, tak je tam taková jakoby zarážka kovová, ta se tím vyvlíkne a ten celý třmen i s tím řemenem se od toho sedla oddělí
a ten jezdec teda zůstane ležet na zemi, ten kůň ho za sebou nevláčí a kůň prchá do dály. Jako jo. Ale já myslím, že to je prostě strašně málo. To pak jsem to viděla častěji ve filmu, než za těch 30 let do koní, jo. Jako ve chvíli, kdy ten jezdec spadá, tak málo kdo má proklápný paty ve třmenu. Je tam pevně zakríněnej. Většinou už se tam tak jako mydlí svým způsobem, takže je to fakt strašně, ale málo. Jako. Já jsem to viděla ale ve westernu, v Anglii ne. Ve westernu právě proto kovbojové třeba nosili ty speciální boty s těma vysokýma podpatkama, jo. To mělo praktický účel, to bylo kvůli tomu, aby jim tam noha vlastně nemohla proklouznout do toho třmenu. Kvůli tomu tam měly ty podpatky, o kterých se jim vždycky ten třmen zarazil. A ještě ta bota byla dělaná, takže ta špička byla takhle zvednutá. A byly hladký ty podrážky, takže ten jezdec, když potom padal z toho koně, tak ta noha mu normálně vyjela, on z toho koně slítnul, což pro něj bylo samozřejmě lepší, než kdyby mu tam ta noha zůstala, protože ty westernový sedla, ty třmenový zámky nemají. Tam se ten třmen prostě neoddělí. Jo, no, ten tam... A z toho anglického to nepadají, ty třmeny. No, málo kdy. To by muselo být fakt tak v jednom správném směru a jako to ani tak... Já jsem to viděl nepadá. Jednou, teda jak spadla holka, opravdu spadla, ten kůň s ní udělal asi 4 skoky. Jo. A vyháknul se teda, ten třmen se vyháknul a ona tam zůstala teda ležet. Naštěstí se jí nic nestalo. Jako, ale... Už jsou lepší ty bezpečnostní třmeny. Ale... Nicméně jako i do disciplíny anglické ježdění je povinný podpatek. Tam samozřejmě musí být menší, ale právě proto je to taky co vyměří. Vydá, já jsem nikdy nezjistila, proto jsem musela mít holeníky s podpatkama. Tak to ono, no. No proto třeba, když člověk jezdí a má rovný ty podrážky, což dneska má vlastně většina bot, tak se právě v tom třmenu neměl by tam tu nohu mít narvanou celou, ale ten třmen by měl probíhat v podstatě v místě, kde vám končí prsty a začíná chodidlo, tak někde v těch místech byste měli mít třmen, když jedete na koni. Je to, jeden z důvodů je i tento, aby se vám ta noha, když tam tu nohu celou nacpete, prostě tak by se vám mohlo stát, že při tom pádu se vám ta noha tak nějak tam divně prostě zapozluje. Když já mám pocit, že jsem viděla ty třmeny, že byly takhle zakryté jako. To bylo... No ano, to jsou návleky, jsou teda plastový, nebo se to rovnou nituje na ty třmeny. Dělá se to samozřejmě buď pro výcvik, nebo na ty dlouhé tratě, na tu vytrvalo se to třeba pro výcvik. Používali to speciálně Španělé při konkvistě. Jo, ve Španělsku jsem to právě viděla. Používali to Španělé při konkvistě, kdy tam skutečně měli doloženě zarážku, jakoby botu udělanou, většinou nějakou plechovou, nebo tohle se dělali ze silní kůže. Jo, tak tam to měli, ale oni právě měli, buď poses to byl takový, že oni ty nohy vlastně měli úplně takhle vodorovně. A tam byla právě ta zarážka, že oni si tam tu nohu pohodlně celou narvali. A tím pádem si tohleto vůbec nemuseli kontrolovat a nehrozilo jim právě to, že by jim ta noha se provlíkla tím třmenem skrz naskrz a že by jim tam zůstala viset. Pak jsem viděl i dobové ilustrace, kde naopak byl úplně jiný poses těch jezdců, což mě naprosto fascinovalo. Oni vlastně na těch koních seděli tak, že ty nohy měly úplně skrčený a měly je úplně takhle nahoře, jakoby vzadu. No. To jste asi ještě neviděl, normálně úplně starý, kdy normálně seděli na zadku, nebo na zádním, a nohy měli položený na kohu. Bez ničeho. No tak to asi odpočívali, nebo něco. Ne, to jestli opravdu takhle jezdili a bylo to, mám pocit, sumerská říše, tak ně. A byly to koně, nebo tarpani? Ne, byly to koně. A to nevím teda, co tam s tím dělali, protože tím se zbavili. Koně totiž ovládáte nejenom těma otěžema, ale tam jsou strašně důležitý pobídky nohama, stisky nohou toho koně, jako rovnováha vůbec. Já jenom viděla, to jsem viděla, opravdu ještě doma mám. Ale jo, to mohlo být. No to tak jako na tom zadku hrozně háže, on tak jako skáče ten zadek, ono vepředu, ten střed toho koně tak jako jede rovně, ale když se člověk koukne, tak ten zadek dělá nahoru dolů, to si myslím, že by musel být docela... Když se to tak vezme, tak například Egypťané vůbec skoro prakticky nejezdili na koních a měli jenom vozataje. No, protože nevěděli, jak na tom jezdit, jak se udržet na to. No ono taky třmen, třeba třmeny se zas až tak dlouho nepoužívají, ty se začaly používat relativně pozdě, ještě úplně v tom starém Římě, když měli jezdce, tak ty koně neměly ty sedla, jejich neměly třmeny. To oni potom převzali až potom od kočovníků zase. Jako,
ale původně ty třmeny prostě neměly. Proto oni tenkrát tu jízdu vlastně používali hlavně na průzkumy, na nějaký rychlej přesun, ale v boji jako se ta jízda až tolik moc nepoužívala, protože zkusil jsem jet na koni v sedle, ale bez třmenů. Je to poměrně dost nepohodlná záležitost. Ty nohy z toho strašně otejkají. Jo, to máte za chvíli nohy jak konve, když vám takhle prostě visejí dolů a nemáte je o co opřít. A hlavně, když byste na tom koni chtěli vyvíjet nějaký aktivity bojový, tak tam nemáte moc velkou možnost. Méně, ale je to úplně běžná součást výcviku jezdce. Protože to strašně jako zlepšuje stabilitu toho koně, teda jezdce, a jakoby ten lepší se, zase ty třmeny, když tam máte, tak se ta noha má tendenci volně nějak jako k ním pasovat a zvedá se koleno, takže úplně jako běžný výcvik je bez třmenů. Třeba v vojenském výcviku se to používalo hodně, ale i dneska se to prostě běžně používá, protože to strašně jako zlepšuje jezdci se. A je to samozřejmě hrozně náročný, jako třeba udržet se v tom plusu nebo ve svalu bez třmenů, ale dá se i skákat bez třmenů, ale je to prostě hodně náročný, ale je fakt, že pro ten výcvik jezdce to má jako svůj, to ale do boje určitě. Úplně nejlepší to je bez sedla teda, jako, no, když opravdu se chcete hodně rychle na tom koně naučit jezdit, tak je to úplně nejlepší bez sedla na toho koně vlíst, protože tam vás to prostě přinutí. Se tam sebe záchovně nějakým způsobem na tom koni držet a nebo aspoň využívat tu rovnováhu. Jo, skutečně viděl jsem lidi ve cvalu, kteří jeli opravdu poměrně dost rychlým cvalu a ty nohy měly takhle od toho koně a drželi tam opravdu jenom balancem. Úplně v pohodě. Tak ten cval je zrovna docela pohodlnej už na tohle, ale já, kus je nemorší. Já pravdu, když jsem začala jezdit na koni, tak jsem se zepsala záda a začala jsem chodit rovně. No, ono to funguje takhle do určitý doby, pokud člověk na tom koni opravdu není příliš dlouho. Když už je moc hodin na tom koni, to už pak neví, jak by si na tom sedl a už se tam kroutí a hrbí se různě a povoluje si, že jo, jak to jde a takhle a snaží se tam dělat všechno možný a už si říká, kdy už tam sakra bude. Ale jako rehabilitace dobrý. Já jsem byla spokojená, protože já jsem chodila takhle, jako jo, tak já nevím. Tak, ono to souvisí taky s tím, že je důležité, jak ten jezdec na tom koni sedí, jo. I když ten jezdec jako je takový zhrbený, tak nemá tu rovnováhu, že to, že tam ten člověk má sedět rovně a má mít prostě tak jako pod ramenem, má mít kyčelní kost a patu, že ten rovnej sed má určitý smysl, že ono, jakoby, jinak to pomáhá tomu koni, že ten člověk tam sedí v klidu, je v tom těžišti, kde má být, a jinak to teda pomáhá tomu jezdci. No, ono i v klusu bez sedla to líp usedíte, když sedíte pořádně narovnaný a ten zadek vlastně jakoby podsadíte trošku pod sebe ještě, tak v klusu bez sedla se vám jede rozhodně líp, než když tam budete takhle. To prostě nebudete dlouho. Jo. OK, tak já nevím, chcete si někdo... Ještě otázka, prosím. Ustájení. Dneska mají koně stáje, ale dřív byla plná stáje koní. Byly přesně na ohlavkách, aby se tam neplašili nějak. No jo, koně se tam vázali, jako... Vokavať to nebyl vyleženě box, jako udělenej. Řekněme středověk, jo. No, tak to byly vlastní stání, to byly vlastně klády, takhle jedna vedle druhý. Mezi to se zaparkoval koní a byl přivázaný. Většinou na vahadle, což je vlastně ohlavka, řetízek a dole závaží. Aby on, když jde dozadu, tak se natáhne a jde zpátky, aby se to nezamotalo, tak se to protáhne zpátky, že jo. Mám tam jednou maštali, byste se chtěli. Nebudu zkoušet. A vlastně stáli jenom, ale to byly pracovní koně, jinak potom koně, když jako měli odpočívat, tak byli v nějakých volných stáních, kde byli na volno. Jasně, díky. Ale zase byli nějakým způsobem od sebe oddělený, aby se tam různě nešporpili. Nemydleli do boxy, a tak v podstatě měli boxy. Takovýhle stáje třeba koňský mají na Točníku, tam jsou zachovaný, ale tam jsou podzemí, což je docela zajímavý. Tam se jde po takové rampě, se jde v podstatě do sklepa. Tam je velikánská stáj, my jsme tam byli s koňma několikrát v těch stájích. Mělo to jednu obrovskou výhodu, člověk nevěděl, kolik je hodin. Dokud se nekoukne hodinky, takže jsme třeba spali klidně do 9 ráno. Nikoho nic nevodilo, ale ty koně jsme tam vázali. Vázali, byly tam prostě klády udělaný a ty koně jsme tam takhle prostě vázali k tomu
Protože když necháte koně jako volně courat, tak oni většinou začnou vymýšlet nějaký blbosti. A i středověk tam měl klády oddělený. Mm-hmm. Jo, oni to měli takové nějaké oddělené. Jakoby přiváže ten kůň, a když má hlavně na sobě tu ohlávku a náhodou se utrhne, no tak ho za něco chytí se. Když nemá na té hlavě nic, tak nechci říkat, ale byla jsem letos na Maltě a ve Valetě je spoustu kočárků s jedným koněm. No a teďka takhle projíždíme a najednou koukám. Přístřešek, rozdělený. Čtyři byly takové čtyři stáně a tam zaparkovaní ty koně i s tím kočárem. Jo, úplně mě to fascinovalo, bylo to nádherný. Jestli, jako. Ono, je přivázaný tam ten kůň, zaparkovali s tím kočárem, jo. Něco jiného, když potom je výběh, kam se ten kůň dá pustit jako na volno, tak pak samozřejmě tam se potom může pustit na volno, ale zase, oni ty koně si to většinou mezi sebou nějak vyříkají, jako poměrně hodně rychle. Když nejsou okovaný. Když nejsou, když jsou okovaný, tak to může být problém. Ale zase v té době si myslím, že se tomuhle tomu snažili zamezit, protože ten kůň byl poměrně velká investice, oni se ty koně opravdu kromě těch bitev a tak oni se o ty koně starali, opečovávali to, protože to bylo prostě drahý zvíře, že jo? To byl výrobní prostředek, že jo? A byl to pro některý lidi to byl výrobní prostředek, vyložený pro formany, zemědělce, já nevím pro koho, že jo, ty tažní koně, tak o ty oni se museli starat. A pro normální běžní lidi, kteří takhle cestovali, no tak to byl prostředek, jak se prostě dostat z jednoho místa do druhého, pokud možno co nejrychlejc. A takže oni o ty koně se jako starali, to docela právě určitě. Právě, že ty koně byly podstatně takový víc tvrdšej vedený, jo? To nebyla žádná přirozená komunikace a jako jestli ten kůň jo nebo ne a tak dále. Jo? On, ten výcvik a ta starost byla taková podstatně drsnější, takže oni pak ty koně byly takový jako by relativně poslušnější, ale určitě jako moc příjemný metody, jakýma to ty lidi docílili, asi nebyly. Jo? Takže... A myslím si, že i ty koně tenkrát byly o něco drsnější, než jsou ty koně dneska. Právě který jsou tak opečovávaný a tak podobně, že tenkrát spousta věcí neexistovala, co dneska existuje na koně, že jo. A spíš se využívalo právě těch přírodních věcí, že jo. Ty koně se klidně třeba nechávaly i někde. Venku jim tam udělali nějaký přístřešek jenom a tak podobně na takovýto běžný použití. Když to bylo dneska ty koně, někteří teda jsou těžce rozmazlovaný, hlavně ty co stojí půl milionu a víc, tak no, ono jde hlavně o to využití. Ono samozřejmě, pokud ten kuň jakoby pracuje a pak dostane trošku nějak malinký množství ovsa, nějaký seno, kdo ví jaký, tak má určitě méně energie než sporták, který je 23 hodin zavřený ve stáji a měl 8 kilo kvalitního, nejkvalitnějšího mysli. Jo. Tam potom ten rozdíl i v tom, co ten kuň chce dělat za kraviny nebo nechce, nebo kolik má energie, je hrozně velké. Jo. Takže oni, když ty koně byly pracovně vedený a byly drillovaný a tak dále, tak oni si ani moc a toho jídla určitě, nebo toho jádra nedostali tolik, aby měli nějaký ropy a dělali nějaký kraviny. Jo. Takže oni se tak jako srovnali tu hierarchii, kdyby byli v té ohradě, ale nikam dál to až tak pravidelně nešlo. Dneska, kdyby se tam vypustila do té ohrady nějaká sportovní stáje, tak jsou ty koně čtyři mrtví z toho. Jo. Protože ty jsou vynabušený a prostě bylo by to jakoby mnohem horší. Tak proto je ta písnička, že když já jim dám ovsa, tak oni skáču hopsa. Ano, oves je nejenergetičtější krmivo, prostě čím víc ovsa, tím kůň je temperamentnější. Něco jako chleba pro lidi. Nám se před mnoha lety, se nám tady nedaleko, se nám splašili koně. Šli jsme po silnici, lidi jeli na koních, já jsem šel pěšky, vedl jsem koně, který kašlal, takže jsem na něm neseděl. A ty koně se splašili naprosto bezdůvodně. Pak jsem dlouho přemýšlel, proč. No proč. Dva dny jsme s nima šli pěšky, jako krokem, a ty koně furt dostávali oves. No. A oni pak už opravdu čekali jenom na záminku nějakou, aby to mohli nějak okecat. A aby si teda mohli zaběhnout, no tak si zaběhli, no, tak byla z toho jedna, dvakrát prasklá lebka a takový, naštěstí teda ta holčina to rozdejchala teda, jako jo, ale bylo to dost nepříjemný, no.
co se dělá. V jedné historické knížce jsem četla obec s vínem. Víno oni jim dávávali. Jako směs, jako na to pivo se dává taky a takové věci, ale to jsou takový. Akorát, co je jediné, co přetrvalo, je pořád jako taková alchymie, co tomu koni dát, aby měl dost energie na to, co s ním chcete, aby neměl příliš moc bílkovin, který by mu škodili, aby měl prostě, jo, ono dodnes pořád každý má vlastní metody a proto se i třeba vyrábí spousta výrobců drahých směsí a tak dále, protože každý má pocit, že to vymyslí nejlíp a pořád je to alchymie, no, pořád. No. Samozřejmě předkové si neřekli, kůň má mnoho bílkovin, no, tak tomuhle to. Ale oni věděli, že když mu dají moc Vojtěšky nebo vůbec to, takže mu otečou nohy, no, třeba. Tak mu prostě nedávali Vojtěšku, že jo. A celkem záhy přišli na to, že opravdu mu nemůžou toho ovsa dát moc, protože jednak ten si ho zabijou, když mu ho dají opravdu hodně. A jednak ten kuň potom dělá, když nemá odpovídající pohyb k tomu a práci, tak ten kuň opravdu začne dělat kraviny. Jo. Začne být moc prostě takovej nabušený, moc bujnej. Jo. A samozřejmě tím pádem je hůř ovladatelný potom. To znamená nicméně, když byste, jakoby, ten oves je nejznámější, že oves a seno. Ale právě protože toho ovsa zdaleka pro všechny koně není ideální dávat tolik, tak existují další věci, které se přidávají, to znamená buď ječmen, dají se dávat otruby pšeniční nebo prostě jakýkoliv jiný, dají se dávat různý šroty, kukuřiční třeba naopak, to sice je třeba na přibrání koně, ale prostě těch zrnin je podstatně víc, jo? Není to jenom, že by musel mít ovsa buď hodně málo nebo středně, ale těch možností z těch přírodních nebo běžných prostě jaderných krmiv je víc, co se dá použít. Pakliže ten kůň má opravdu bohatou a odpovídající pastvu a zase se po něm nechce, aby denně opravdu, já nevím, 6 hodin makal opravdu natvrdo, tak se bez toho obsa obejde klidně úplně a celkem mu to vůbec nevadí. Pokud má ty pastvy opravdu dost, že v nějakém obrovském výběhu, kde ta ještě je ta pastva rozmanitá, jo, kde není jenom jeden druh nějaké trávy vysetej, ale je to nějaká přírodní louka nebo něco, tak oni si to tam prostě najdou a skutečně dá se na nich, mám vyzkoušený minimálně týden, teda se s těma koňma dá každý den pracovat 2 až 4 hodiny denně a nepotřebují vůbec žádný oves a jsou úplně v pohodě. No to jo, ale oni, to jsou pohodlně, jsou zvláštní. Tam právě bylo i okrmení koní a někdy se to nepovedlo. Lamovali jehličnaté výhonky mladý, smíšený se solí. A spařili. Jo, no, myslím si, že by to sežrali, kdyby neměli nic jiného, tak to sežrali. Říkali, že to chutnalo více než pokrutí. Oni žerou i stromy, jako říkám, oni dokážou voloupat kůru ze stromu, jako my jsme jednou jsme spali s huculama někde u křivoklátů, měli jsme je uvázaný u stromu a ráno jsme přišli k bukům, to byly takhle silný stromy a ty byly oholený od kořenů, až kam ten kůň dosáhl hlavou, ty byly prostě normálně voloupaná kůra a oni to sežrali. Museli jsme, tady nedaleko jsme mývali kdysi farmu na Vráji Výšená na Lakách a tam se museli každých pár let měnit hřebna na ohradách, oni je sežrali. Oni normálně to bylo vyhlodaný jak od bobrů, jo. Byli takovýhle prostě prolákliny, jak oni to prostě okousali, jo. A normálně to ožrali všechno. Tak, tohleto já nevím, tady je zajímavý dotaz, jaký smysl má nejlepší kůň, jako jestli čich, zrak nebo sluch? Zrak určitě ne. Chuť a moc sluch. Já myslím, že sluch teda. Já myslím, že sluch. Jako čich moc, čich je krátkou vzdálenost, tak jako... Čich je spíš vyplaší, oni ten čich používají spíš, že se něčeho leknou, jako jo, než by... Ale ten sluch používají nejvíc, no. Určitě, asi takový výraznější. Křupne větrička v lese a je pryč. Proto oni se těch bojejí, totiž oni se třeba bojejí igelitu, když... Šustějí igelity, tak spousta koní to strašně nesnáší, jako jo. Jednou můj synek nám splašil celé stádo koní, které doběhlo potom až na farmu. Jenom tím, že si vyprásknul pláštěnku, tak. Ale jako to se dobrý, tak jich věci dělat třeba na koně, tak?
Vyželi všichni dole z koní a jako honit koně bez koně je blbost. Nicméně no. Zase tady ty věci se používají, když vidíte ty speciální fotografie, jak mají ty koně v tom svalu, když všechno vlaje, tak to právě se používají zase šustící věci. Tam jsou speciální takový jako tubusy, do kterých se dávají kamínky, anebo ty igelitáky a pak takhle vznikají ty fotky. Teda. Kdo jste viděli ohněm a mečem třeba, tak jak tam jsou ty polský dragouni, mají ty pérový šílený vějíře. Tak tam to probíhalo tak, že oni, když ty koně nacválali, ono to začalo vydávat velice specifický zvuk. Ty jejich koně na to byly samozřejmě zvyklí, ale koně protivníka se začaly plašit a začaly dělat. Byli třeba už zvyklí i na střelbu v té době, ale na tohle to třeba ne. Ale teďka jsem četla, že to nebyla úplná povinná výzbroj, že se to taky možná nosilo kvůli tomu, že právě tatáři normálně, aby nechytli prostě toho člověka do toho. Do lasa, nebo také. Takže měli kvůli tomu právě ty křídla. No a oni... Jedna z možností, kterou jsem teďka... Byla to těžká jízda, že jo? Oni hlavně teda opravdu bojovali v podstatě tam s těma výchovníma nájezdníkama a tak dále, to se jim tam tlačilo furt, ale bylo to mimo jiný i kvůli tomu zvuku a kromě toho ten jezdec, když má tohle na sobě, tak vypadá větší, vypadá mohutnější mnohem. A ještě ten poštěp normálně s těma praporkama, to taky strašně lekalo koně. A vypadá hrůzně, no. No řek, tak třeba ono u čínských kopí, tam čínský kopí nebo čínský halapartny mývali několik třapců pod čepelí. A ty byly tam dávaný z toho důvodu, aby to odvedlo pozornost protivníka. No, když tam probíhal šerm prostě. Tam probíhal potom šerm nějaký, no tak se tam třepotalo, tak ten protivník měl tendenci teda sledovat spíš ty fávorky, než to železo, který letělo na něj. No. Takže já se vás teďka zeptám, chtěli byste si někdo na toho koně vlíst? Já jsem se dělala strašně dlouho, ale klidně vlezu. Že bychom teda došli... Jdem do zádu pro koně a... Já tam vyšlu z vědy, já tam letu. Vyšli tam z vědy, to je dobrý nápad. Vyšli z vědy pro koně a... Tady na chvilku, to na chvilku vydrží. Já mám 110 a vydrží to taky. Ono totiž záleží na tom, jak se člověk srovná na tom koni, ne kolik váží. Častokrát lehčí jezdec, který to neumí a který se na tom koni mele, jo, různě, a dělá tam chaotický pohyby všelijaký a takový. Uškodí víc, než když je opravdu někdo těžký, ale ví, co tam má dělat. Ví, jak si má sednout, ví, jak tomu koni ulehčit, třeba když jde ten kůň do kopce, že jo. Tak se používá takzvaný stehenní set, což znamená, že vlastně sevřete koně stehnama, opřete se do třmenů, zvednete ten zadek ze sedla a vlastně se nakloníte dopředu. Jo. A tím tomu koni výrazně ulevíte, když on jde s váma do hodně prudkého kopce nějakého. Hodně blbě se to dělá bez sedla. Tam se opravdu musíte držet jenom těma nohama a nejlépe chytit se hřívy toho koně a přitáhnout se za hřívu a vůbec se ty hřívy držet, protože jakmile jste bez sedla, to takovýhle krpál, tak začnete svíštět. S těma výštíkama ještě to jsem trochu brečela, když jsem viděla toho bývalýho. Byli jsme na výštíce s kamarádama, nějak zorganizovali, že teda na hodinku do terénu. A on se sebou na toho koně takhle chytl. Potěže, takhle držel a pak, když se nacválalo asi na 3 minutky, tak dělal tohle. No. Měl jako dobrý den se, 3 minutky. Vlastně ve chvíli, kdy ty otěže, ten člověk na tom koni takhle zvedne do ruky, něco jiného, když je ten kůň třeba zvykle jezdit na takzvanou přikládanou otěž, což dělají westernáci, že oni ty otěže držejí v jedný ruce. A vlastně jenom, jak mu tu otěž přiložejí na ten krk, tak tím tlakem na ten krk, ten kůň vám zahne. No.
Ale u normálních běžných lotěží tam ta lotěž opravdu musí to a jakmile jí zvednete, tak ztratíte možnost nějak jakoukoliv toho kromě povládání. To jako opravdu ne. No ale přesto bych to bylo, to také nebolí. Ono potom, co je tipný zvíře, že on je tipný červený, taky dobré modely. Ta technika jízdy je, je strašně způsobů, jak vlastně na tom koni jezdit. No. Záleží to na tom, jak je ten kůň užděnej, jak je ten kůň sedlanej, co s tím koněm chcete vůbec dělat vlastně. No. A podle toho se liší i ty způsoby, jak se na těch koních jako jezdí, pochopitelně. Protože jako normálně v terénu, když se běžně přesunujete, tak tam je dobrý, pokud možno tomu koni nevadit a pokud možno mu nějak silně necloumat v té hubě, když to není naprosto bezpodmínečně sebezáchovně nutný, a snažit se nějak s tím koněm se spíš domluvit a víc si nějak vstříc, jako jo. A samozřejmě potom, když po něm chcete nějaký, protože věc od někud někam, to je vlastně přirozený pohyb koně. Ty koně jsou zvyklí se přirozeně pohybovat. I v tom výběhu oni nestojí na jednom místě, když mají kam. Oni courají prostě furt, neustále se tam pohybujou, courají, hledají si pastu nebo něco. A nebo teda stojí, když spí samozřejmě, tak on se tam prostě postaví, splihne a chvilku si vorazí a pak zase jde dál, jako jo. Ale jinak ty koně jsou zvyklí se pohybovat, takže když jedete od někud někam, třeba tady v lese, tak ten kůň se vlastně cítí hodně dobře, protože to je pro něj přirozený druh pohybu, který on je zvyklý. Když po něm chcete, aby skákal přes počmáraný klacky, tak to už se mu tolik moc nelíbí, když jsou ty počmáraný klacky takhle vysoko, jo. To jsou extrémní koně, kteří to milujou. No, jsou i tací. Ale nikdy neuvidíte koně v přírodě, ve volném výběhu, nebo to, jak by z čiré bujnosti prostě neustále skákal přes nějaký plády tam nebo něco. To oni opravdu nedělají tohleto. Dobrá otázka, co tady dělám? Jak dlouho jsme se nedělali 6 let? No, 5 let. Jinak potom, jako hodně často padnete na lidi, kteří vám budou říkat, že umí jezdit na koni. Takový lidi skoro nejsou. Těch je opravdu strašně málo, protože naučit se opravdu dokonale jezdit na koni je záležitost na celý život v zásadě. A čím víc člověk jezdí, tím víc poznává, co ještě všechno neumí. Co by bylo potřeba. A samozřejmě jsou borci ze španělské školy, který to mají fakt jako hodně zmáknutý. Jsou lidi třeba, který dlouho dělají s těma koňma a opravdu jsou velmi dobří. Ale mockrát jsem se setkal s lidma, který na tom seděli třikrát, čtyřikrát a říkali, já umím jezdit. To je fakt nesmysl. To je to blbost. S takovýma se setkám pravidelně. No. Vždycky, když jsme jeli na to putování a teďka jsme tam dávali takový, jako aby sami sebe označili, jestli jsou velmi pokročilí, nebo středně pokročilí, nebo začátečníci, tak lidi, kteří třeba jezdívali kdysi parkoury a to a podobné věci, tak psali, že jsou začátečníci. A lidi, kteří na tom seděli třikrát na nějaké výšce, napsali velmi pokročilí. Jo. Pak jsme se dostali do nějakých problémů a tam se to vždycky ukázalo, no. Taky říkám, že se udržím. Je mnohem lepší napsat, když takhle někam jdete, že jste začátečník a pak je mile překvapit. Než napsat, že jste velmi pokročilí a pak oni zjistí, že to tak opravdu není. Pak
taky dobrý, když ti to někdo napíše v 10 letech, jako. Že umí fakt dobře jezdit na koni. Plnění nebo otoky, otlaky a takovéhle záležitosti. A druhá věc je ta, že pakliže ten kůň má na sobě nějaké nečistoty a ty se vám dostanou třeba pod sedlo nebo v místě, kde vám vede podbříšník, tak tam potom samozřejmě může dojít k různému odření toho koně, jo, k různým poškozením. A k tomuhle tomu, tyhle ty věci, jestli si to dobře pamatuju, tak se tomu říká hřbílko. A většinou se používá tohleto, používá se k tomu nějaký kartáč a ten kůň se začne čistit dlouhejma tahama. Samozřejmě největší pozornost musí člověk věnovat těm místům. Tohle to třeba nevyčistím, že jo, to je. To nebych dělal, co chtěl. A postupuje se, čistí se až dolů samozřejmě. Nohy, podíváte se, jestli tam opravdu někde není odřenej, otlačenej. Někdy se koním dělají otoky od podbříšníku a to jsou třeba boule jak pěst velký, jo, který se prostě udělají v těchto místech. Ty koně to samozřejmě to není pro ně příjemný, bolí je to, je to nepříjemný. Když máte takovýhleho otlačeného koně někde na cestě, že pak musíte jet dál, tak se různě ty podbříšníky podkládají něčím měkkým, jo, aby se to nějak pošetřilo. Je to docela problém, nebo otok ještě by šel, a když se tam pak udělají vyloženě odřeniny, opravdu tady pak máte takové fleky, kde je to vydřený až do krve, jo, tak to potom jsou opravdu problémy s tímhletím. Ten kůň samozřejmě s váma někam, když je to bezpodmínečně nutný, dojede, ale není to pro něj příjemný a není to dobrý, protože se to pak může eventuálně i zkomplikovat nějak. No. A vidíte, co se z toho vyčeše chlupů. Zejména potom ve chvílích, kdy ty koně třeba měnějí srst, oni na zimu schazujou, přesrstujou, dávají si zimní srst a potom zimně třeba nebo před zimou nebo potom na jaře, když to zase hážou zpátky, tak to jsou neskutečný závěje prostě těch chlupů, co se z toho dá vyčesat. Jinak koně mají, když jsou samozřejmě velice obtěžovaný hmyzem, jo. Někdy opravdu v létě, když je parný léto a je toho hmyzu hodně, tak ty koně skutečně trpějí, proto je dobrý jim nestříhat různě ocasy a takový, protože to je pro ně prostředek k zahánění vlastně toho hmyzu. No. Oni ještě umějí jednu věc, oni jsou schopní ovládat spoustu svalů na těle, že tím svalem vlastně škubnou, jakoby, dokážou izolovaně škubnout jedním svalem a tím vlastně tímhletím pohybem z toho ten hmyz jakoby zaplašit. Popravdu! Ne, toho. Zase je dobrý, samozřejmě, vaši hrdinové, pokud člověk na tom koni chce někam jezdit dlouho, od někud někam, tak je fakt dobrý se o toho koni nějakým způsobem odpovídajícně postarat, protože třeba opravdu předtím, než na toho koně člověk nasedne, tak mu ty kopita zkontrolovat. No, tam může být rána, může tam být šutr zaražený, může tam být cokoliv. To kopito může být prasklý nějakým způsobem. Jo, a když to člověk neudělá, tak pak najednou zjistí třeba po hodině, po dvou jízdy, že ten kůň mu začal kulhat. Teď nevíte proč, jo, tak se kouknete, zkontrolujete a on tam ten kůň má od včerejška zaražený kámen. Třeba.
pak se to samozřejmě dá vyndat, ale špatně se to hojí některé ty věci, už to potom chce, aby tam přišel veterinář na tohleto a není to optimální, takže za určitých okolností se dá samozřejmě jezdit i na nečištěném koni, zejména když jezdíte bez sedla. To lze, ale na ty kopita se je dobrý se radši podívat lidsky, protože tam nikdy nevíte, co tam je. Ale má to výhodu, kuň ti tak jak nevleze. No. Krásně vlastně se to kopito vyčistí, tím pádem je krásně vidět potom, jestli je poškozený někde nebo není. Poprvé to bylo, protože mu nezaskočil jezerec. Vidíte, že ty koně prakticky už sami ty nohy, už jsou na to tak zvyklí, že ty sami tam ty nohy zvedají, sami je tam strkají. Stačí opravdu jenom lehkej náznak toho, že člověk tu nohu potřebuje a oni ji celkem velmi ochotně dají. Vypadám jako dobrý křeslo. Hej, tu. Vypadá, že přesedá. Ano? Ano, pojď.